Takže 3, 2, 1, klapka. Tak a začínáme. Tak mi o sobě něco pověz. Ne, samozřejmě, takže jenom jsem chtěl říct, že tohle je teda můj první díl podcastu. Vůbec nevím, teda v životě jsem nedělal s nikým rozhovor, dělal jsem asi 50 rozhovorů za život, ale spíš někdo se mnou. V životě jsem nikoho takhle nevyspovídával, takže vůbec nevím, jak tohle dopadne. Jsem trošičku z toho nervózní. Jsi taky nervózní, Juraj. Samozřejmě. Jako si myslím, že by to mohl být zajímavý rozhovor. A když ne pro lidi, tak aspoň pro nás. Aspoň pokecáme. Hele, vždycky tak. Pokecáme jednou za 2 roky. Přesně tak. No tak co ty vlastně děláš, jo? Já bych tě představil. Teda, já tady mám tvoji stránku. jurajsutoris.cz. Školení a konzultace. Mhm. 21. století o chytré akvizici nových klientů. V podstatě, jak by ses popsal, co teďka děláš v podstatě? To je zajímavá otázka. Určitě na začátek chci říct, že moc jako Čeňku děkuju, že jsem pozval do tvého prvního podcastu. Já děkuju. Je to vlastně jako pro mě čest, protože jsi prostě člověk, který je určitě strašně zajímavý a známe se hodně dlouho, takže tě určitě jako pozoru, co děláš jako aktivity na sociálních sítích a všechno. A je to až neuvěřitelný, kam se to jako dotáhli. A prakticky, co dělá Juraj Sutoris teď? No, Juraj Sutoris prošel transformací určitě. A zjistil jsem, že pro mě to škatulkování, co vlastně děláš, je strašně svazující. Mm-hmm. Ale musím být ve škatulce. Takže jsem školitel, konzultant a tvůrce obsahu jsem teď dodal. Aha. A vlastně to moje zaměření je... Školím lidi nebo předávám jim ty znalosti, to know-how, který jsem na své cestě jako nazbíral, ať už v osobním životě nebo v pracovním životě, což je telefonování, správné telefonování, efektivní telefonování, obchodní telefonování, telefonování v call centrech a tak dále. Pak investiční nemovitosti, nábor a prodej investičních nemovitostí, tam mám vytvořenou takový jakoby unikátní systém, říkám tomu náborový aparát. V mém podání investiční nemovitosti nejsou byty, ale jsou to vždycky jako větší investiční celky. Takže činžovní domy, obchodní centra, pozemky pro developery. Většinou se jedná o nemovitosti nad 50 milionů do 8 miliard. To je jako záleží na lokalitě a velikosti. A v neposlední řadě vlastně pomáhám klientům nastavit tu cestu k tomu zákazníkovi, k tomu klientovi, ať už prostřednictvím jako cold callingu, nebo oslovení dopisem, nebo nějakým obsahovým marketingem. To jsou ty pracovní věci a pak ty osobní. Tak vlastně školím osobní rozvoj. Ono je to v dnešní době hodně jako tenký led. Já jsem vlastně udělal první školení o osobním rozvoji v prosinci 2019 a zjistil jsem, že je to hodně tenký led, aby to nebyl bullshit. Takže to jako postupně mazlím a teď jako bude druhý, třetí termín a vlastně teď to budu dělat ve firmách a pomalečku to rozjíždím a chci to dělat jinak. Protože ono, nikdo ti neřekne nic moc jako novýho. Vždycky jde o toho člověka, o tu energii a o to, že to slyšíš po stokrátý, ale zrovna Juraj to řekne nějak, že se tě to dotkne a řekne, tyjo, ten Juraj, ten má, tyjo. Tak to je velké zklamání, protože já jsem čekal, že mi řekneš něco nového dneska. A ty vlastně budeš jenom recyklovat další ty. Jo, jako na jako umělec, no. Jakoby, recyklovat sami sebe. Ne, v podstatě samozřejmě, takže Co mě jako zajímá na tvém příběhu, co jsi lehce popsal, co teda děláš, ale ty v podstatě je důležité říct, do rozhovoru, do kterých teďka chodíš a podobně, tak ty jsi začal sdílet na Facebooku svůj příběh. V podstatě, kdy jsi z totálního krachu, z totálních sraček se prostě pomaličku vyhrabal a je sebe dneska úspěšný člověk, ale ty sračky byly jako fakt veliké. Jde o milionové dluhy, závislost na drogách a podobně, k tomu se postupně dostaneme, protože to mě docela zajímá, jak člověk prostě z normální v podstatě z toho dospívání se propadne takhle nízko a je schopný se vyhrabat zpátky na vrch a stane se z tebe úspěšný člověk, což mi přijde zajímavé, protože většina lidí myslím, že se nevyhrabe, co asi? 3%. 3%, ty vole. Já mám jako kombinovanou závislost pervitin a alkohol, takže je to těžký, no.
Počkej, říkáš máš, ale jak dlouho abstinuješ? Jako ty, nebo ty to, roky, já jsem... A ty to pořád bereš, jako že to máš, jo, tu závislost. Hele, je hodně přístupů, jak k tomu jako člověk přistupuje, který s tím má problém. Mm-hmm. A já to beru tak, že jsem abstinující závislý, protože ono to nejde úplně vyléčit. To není jak jako si opravit jako autíčko a už jede a bude do života v pohodě. Člověk si žiješ jinak. Jo, žiješ život abstinujícího závislého, i když to zní strašně, mm-hmm. tak mě to pomáhá v tom, že se to vlastně jako připomínám. Mm-hmm. Mám pozornost v tom, abych, dejme tomu, se sledoval, začnou léto, zahrádky, začne vonět pivu a takhle, a ono tě tam všechno podvědomě jde. Mm-hmm. A když jako ztratíš tu pokoru, tak tě to může velice rychle doběhnout. Ono se to pak naskládá, jo. Ztratíš disciplínu, ztratíš třeba dejme tomu nějaký svý jako rituály, pro mě to je hodně důležitý, rituály, sebedisciplína. A pak si dáš, jako řekneš, tak přece si dám nealko pivo, 10 let abstinu, tak je to v pohodě. A to je první krůček k tomu, že prostě dojde k tomu relapsu a jsi v tom zpátky. Já znám třeba lidi z anonymních alkoholiků, kteří třeba 15 let se abstinovali a pak prostě během týdne skončili prostě v nemocnici, protože se uplastávali až k smrti. Tak to je. A ono vlastně jako, když se napiješ po té době, tak se dostaneš do té doby, kde jsi byl předtím jako na tom dně, na tom prostě úplně v hajzlu, když takhle řeknu. Takže ono to je takhle, no to právě jako hodně lidí takový to, há, hele, tak ježišmarja, tak to, že jsi to přehnal prostě tak jako v klidu, ne? Tak pivo si dáš, ne? Jedno pivo ještě nikoho nezabilo. Tak, a ono to je vlastně, je to těžký, no, z začátku, ale jde to, jako jde to, člověk je pak silnější určitě nějakým způsobem, ale ten život je jiný, je lepší. No tak jak já jsem tady dal koronu, že se napiju, tak... Tak na zdraví. Nevadí ti to takhle, když... Mě to nevadí. Nevadí, že já tady se prostě budu pít. Jak mě pozoruješ očkem, jak spil, to bylo vtipný. Že to? Jak jsi mě pozoroval očkem, jak... Čenku, nech toho! Jako ne, aby to nebylo ode mě třeba nějak jako neslušné, že... Pro mě je strašně jako slušný to, že jako málo lidí, kteří vlastně se zeptají, hele, a nevadí ti, že tam bude alkohol třeba, nebo nevadí ti, že si před tebou dám pivo. Pro mě to je úplně jako... úžasný, že ten člověk na to jako myslí třeba. Beru to jako... jako klobouček za to, je to super. Nevadí mi to. Nevadí mi to. Asi bych nešel už na pivní festival, ale normálně na oslavy, nebo vodu, nebo takhle jako jedu. No. Je pak třeba, když s těma lidma seš díl, takhle jsme byli třeba jako na jedný dovolený, kde byli lidi všichni, co vlastně pijou, tak pili jako od rána do večera, tak to už potom po týdnu, po 8 dnech jako už jako, ti to vadí, protože já vždycky říkám, s těma lidma jako je zábava třeba do druhého piva. Od třetího piva už je to prostě taková ta zaseklá deska a furt prostě, a od 7. piva mě takhle vezmou kolem ramena. Jo, no, ty tak závidím, já bych taky nechtěl pít, ale to nejde. Takže je to jako zajímavý, no. Jo, to je pravda, to se mi stává taky, když třeba někde jsem a musím řídit, nebo vím, že ráno vstávám někde a nepiju, ale chci tam prostě s těma lidma být a nepiju a vidím to. Je to fakt jako, je to dobrý... Vidět. Je to dobrý vidět, ale je to dobrý 2 hodiny s těma lidma, pak se to fakt jako jde strašně vidět, jak se zdálo. Na jednu stranu se baví, ale ty, když s tím střízlivým pohledem se na to díváš, tak to zase taková zábava není. Hele, není, no. Ale tak člověk se taky naučí. Ale jo, jako. ale jakoby je. Ono zase jako nejde život žít jako bez toho, aniž bys jako někde potkal alkohol, jo. Oni takhle třeba v Rusku zkoušeli vlastně takovou léčbu. Myslím, nechci kecat, 50., 60., 70. leta, že vlastně, když ses napil alkoholu, tak dali ty elektrošoky. Nebo ti dali... Jako Pavlov reflex, jo? Jako, no, jak kdyby. No, takže vlastně jako potom jako si dělal tohle a pak měli nějakou látku, kterou ti dali jako vyloženě, když jsi pil třeba nějaký alkohol a ty se vždycky pozvracel. A to je antabus, ne? No jako je, ale pak je ještě něco, to jsem bral jako antabus. A pak Rusáci samozřejmě zkoušeli ještě něco ještě jiného. Lepšího něco. Ještě něco jako úletovýho. A pak se jenom jako cítil tu chuť nebo tu vůni toho alkoholu a vyzvracel se. Aha. Tudíž jako jsi šel kolem obchodu a tam se zvracel. Něco tak se vyzvracel. Tak říká, tak to úplně není dobrá cesta. Aha. No. Antabus jsem měl, to je dobrá berlička do začátku.
Hele, ta korona tady, to je sponzor pořadu, první podcast, a ne, samozřejmě žádný sponzor, jenom tam bylo vedle v kanclu, jsem měl korunu, tak jsem měl na to chuť, a teďka je to ještě docela tematické s tím koronavirem, docela to je hustý, co? Hej, co ještě tě přeruším, jo? Co si myslíš, že to udělá s tou firmou Corona Beer? Jako co to může udělat tady tohle, tenhle? Myslíš, že se začne prodávat více piva? To je zajímavá otázka. A nebo méně, nebo krachnou? Já si myslím, že otázka, to bych chtěl asi vidět, ona je podle mě drahá, takže se bude spíš pít jako ve větších městech a tam ty lidi víc cestují, takže asi z toho nebudou dělat takový humbug. Já si myslím, že se nic nestane. No, jako ona drahá, to je v Česku, v Mexiku, tam oni to je prý docela shit pivo pro ně, oni tam nepijou. Tak proto je tady, no. A v Americe je to myslím, že taky docela, když jsme kupovali ty sixpacky, jakože to nebylo drahé. Ale ty Google Trends, když jsem myslím, že dával, nebo jsem to někde četl, tak vyhledávání korona pivo nebo korona beer na světě nabralo brutální obrátky, jo, teďka v poslední době. A mě by zajímalo, jestli to prostě té firmy, jestli jí zničí, anebo jestli jí to naopak jako posílí. To bylo tak možná nakoupit nějaké akcie a rychle jako dobře zase jako exitnout. No, nevím, jestli. Ale protože jo, já jsem to v tom ohledu, že v 80. letech byla v Americe nějaká sušenka velmi populární, jmenovala se AIDS. To je fakt. Vypukl HIV AIDS a ta firma zkrachovala do pár let, takže mě by zajímalo prostě, jak to dopadne s tou koronou. Tak třeba na to budou nějak vtipně reagovat. Ale no, jsme se bavili, že ta korona, to je takový hezký název, to AIDS je takové, prostě korona, to má více významu, to je koruna v podstatě, že? Takže to je v pohodě, možná to nějak to. No ale co si myslíš, ta korona teďka, jako, jo, máš z toho strach nebo ne? Strach, tak my se jako nedíváme na televizi s manželkou, už jako vlastně, já nevím, já se nedívám na televizi tak od 22, vlastně na zprávy se dívám jenom, když jsme třeba u tchýně, nebo u někoho doma, což vlastně moc nejsem. A ono záleží, na čem se sklouzneš. No. Tak prvotní bylo to, že vlastně jako jo, nějaký způsobem jako vlastně může to být dokoliv, že jo, teď jde to z Číny, tak vlastně Číňani jsou všude, že jo, takže člověk ještě bydlí v Praze, takže tady toho je ještě víc. Ale na druhou stranu těch obětí bylo asi 70, ne? Víc už? Víc. No a ty, jako úmrtí, myslím. Víc. Víc už, jo. Mm-hmm. Já myslím, že jsem měl nějaký zprávy zhruba před 14 dnama. A tam bylo jako, že bezprostředně jako to spíš nakazí jako starší lidi, kteří jako už jsou nějakým způsobem oslabení. No, nakazí to asi nakazí kohokoliv, ale úmrtnost je u těch. Jo. A ty máš jaký čísla? No tak jako co takhle sleduju na Twitteru, tak to je podle mě totální průser. Ti lidi, co to jako více o to zabývají, a že to bude asi jako fakt pandemie světová. Že to není jako, že to nejde zastavit tím, že to je v podstatě, oni tomu říkají nějaký asymptomatické, že ty 14 dní nemáš žádné příznaky a mezi tím to šíříš. Tím pádem to nejde prostě zastavit, protože a teďka většinou, co jsou ty výletní lodi, tak to je tam taky obrovský průser, tam je 3000 lidí a teďka tam cirkuluje ten vzduch, jo, a teďka ta... nejde jít pryč. No, nejde jít pryč a teď si tam chytne to 10 lidí a najednou se to tam začne šířit, prostě, protože tam prý stačí, že když se chytneš jenom kliky, jo, takže tam to vydrží i několik dní jako, a podobné věci. Podle mě, jo, masky, jinak ty masky, co jsou, v podstatě, tak ty to prý vůbec jako nedokážou zastavit. Dneska jsem viděl letadlo, jak evakujou, abyste věděli, to natáčíme, dneska je neděle. Kolikátého? 9. myslím, 2. Asi no, 9. A evakujou lidi z Ameriky, z Wuhanu, jo, tam, kde je to epicentrum, Američani. Ti Američani, ti stavardi mají normálně dnes uplynové masky, jsou zabalení v tom, jako normálně mají taky dýchací přístroje, vůbec nechtějí do kontaktu. Oni asi ví, jako podle mě, co to umí, no, protože ono v dnešním globalizovaném světě podle mě to se to může tak rychle šířit, že je to jenom 100 let, co byla, myslím, že ta španělská chřipka. 50 milionů lidí. Tak jako byl jsem klidnější, když jsem nevěděl tyhle informace, abych no, pravdu přiznal. Jako, jo, tak no. Ale na druhou stranu, jako co uděláš, jo? Jako co uděláš, no? No. Jako asi těch virů je na světě hodně. Já nevím, no, co to má udělat, je to jako uměle udělaný, nebo to nějak... Nikdo jako neví. Nikdo právě neví. Ten původ asi jako... Nikdo právě to, že se nikdo nezajímá, kdo je ten nakažený číslo jedna. To je to taky zajímavé v podstatě, protože to je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí a nikdo tohle vůbec neřeší, kdo je ta jednička. Jestli to dostal z netopíra, nebo někdo to nějak... No, tak to je, no, je to zajímavé, no, protože... Nebo z korony.
No, skoro. To je stejno. Protože, já nevím, podle mě jako se může stát, že to, co se děje teďka v tom Wuhanu, tak se oni už teďka mají kolik, já nevím, 400 milionů lidí je na tom lockdownu v podstatě, když jsou zavření, nechodí do práce. To znamená, Singapur už teďka vykupují věci a myslím, že i v Německu se to začíná šířit. Teďka myslím, že podle mě prostě to je... Podle jako, tvých jako... upozornění bych si měla se zapnout jako televizi, jít si koupit za to bod. Televizi ne, tam to já, v televizi podle mě stejně nedostane žádné informace relevantní, jako no. Relevantní. Tohle jedně, jako v tomhle je dobré sledovat asi lidi na Twitteru, kteří jako fakt jim věří a víš, že mají za sebou nějaký ten, ale televizi asi bych jako nedával moc. To protože ti to v televizi pořád říkají, no to je jak chřipka a takové, podle mě je to jako horší a to, co se děje teďka v Wuhanu, tak se bude postupně dít asi na celém světě, možná, protože mě, ale nevím, uvidíme. To je můj takový ten. Možná, že ne, ale prý teda ve Wuhanu jako krematoria vůbec nestíhají. A to říkají, a ty čísla, protože oni nemůžou říkat jako pravdivé čísla, asi Číňani, protože oni ti řeknou, že umřelo tady 400 lidí, ale oni ví, že by jim to prostě zhodilo ekonomiku, která je teďka dneska dělá 15% nebo 19% světového DPH, když jim to zhodí, tak oni jsou úplně v prdeli v podstatě. No to určitě no. Takže oni nemůžou říkat pravé čísla, ať nešíří paniku, ale tím pádem prostě, ale sami... To je těžká demagogie. No, je to prostě, nikdo neví. No jsem zvědavý, jak se to vyvrbí, doufám, že teda, že ty informace, co čtu, že nejsou pravdivé. No, tak snad, ne, dobře, snad to bude. Tak to byla taková odbočka jenom, reklamní. Dobrý. A tak pojďme se vrátit k tomu teda, k tomu tvému příběhu, jak to teda začalo, jako jak ses dostal prostě do toho stavu, kdy jsi byl závislý. Tam bylo, tam byly nějaké problémy s podnikáním. Já jsem teda četl ten tvůj příběh nějak, ty tam máš kolik, 19 dílů už napsaných. Něco takového, no. Každý úterý to vlastně vychází. A budeš dokonce vydávat knížku, že jo? Jsem někde zaslal. Tak, no, mám podepsanou smlouvu s nakladatelstvím, s tím, že jsme... Vydáme můj příběh a domluvili jsme se, že to nebude životopisná kniha, což jako je pro mě výzva a bude to převedením jako do té biznisové sféry a do toho osobního rozvoje. Každopádně otázka zněla jako v podstatě, jak se k tomu propracoval, k tomu, že jsi, prostě, že jsi byl závislý, protože pije takhle v 16, v 18, pije skoro každý, protože já jenom tady přitom, já jsem tady včera teprve dělal studio a akustické pět. My na to rádi šaháme, tak je to něco příjemné. To je to příjemný, no. ASMR bys nemohli dělat. Znáš ASMR? No tak asi ani negoogli, to je hrozná uchylár. Dobře, já se pak napíšu. No, a teda, jak se dostaneš k tomu v podstatě, protože v těch 16, 18 kolem je pili úplně v podstatě skoro všichni, jako na gymplu, kdekoliv, na výšce potom, všichni chlastají. Jak se to stane, že někdo, a i ty drogy občas někdo experimentoval s marihuanou a podobně, ale jak se stane to, že ti to prostě ujede a že se to stane pro tebe prostě nebezpečné? Chápu. No, jako přesně jak jsi říkal, jako začal jsem v 15, ve 14 s alkoholem, klasika, že jo, mladý kluk. A pak se přidala jako jointy, protože jsem měl rapovou skupinu, byl jsem MC, hlavní frontman, to bylo super. A šláple, kariéra. No. Přesně, to byla ta osmá míla, tak. A my jsme byli fakt dobří. Jako. No. No, zalepuj něco. A teď zarepoval. jo. Možná se k tomu vrátím. Jo, slyšel jsi to tam, jo? Jo, máš to tam, je tam rytmus. Je tak, no. Uh-huh. Jo, je tam rytmus. Je tam? No. Kdyby jako někdo chtěl album, tak jsem dá otevřený tomu. Jako. Jo. Tak, no, pak jsem zkoušel LSD, ale přesně to jsou takový ty experimenty. Hele, já si myslím, že vlastně nejvíc mě položilo asi ty dluhy. A tím jsi dostal jak? My jsme se přestěhovali, když mi bylo 18, vlastně ze Zlína do Prahy. Já jsem chtěl jít na výšku, dodával jsem si nadstavbu soukromou jako maturitu, protože jsem vyučený číšník. Prošel jsem jako tři základní školy a tak, takže super. A vlastně máma jako zavelila, pojďme do rodinného podnikání, tak pronajmula hotel. Mě vlastně dala do společnosti jako jediného jednatele a najednou jako máš hotel. Tak ty jsi měl vlastně hotel, mohl si holkám říkat, já mám hotel. Jo, to jsem říkal. Mám hotel. Mám tak jako, ne jako ta první věta, ale... No, druhá. No,
Mám hotel. Mám hotel. A dneska si budu spát na hotelu, já ho mám. Já ho mám. Jako na svém hotelu. No, na svém hotelu. Takže počkej, takže máma, ona jako vymyslela podnikání a ona tam nefigurovala vůbec nějak jako? Oficiálně ne, ona si dělá kurci business, takže vlastně dělala takového bílýho koně. Bílýho koně z vlastního syna, to je hustý prostě. Stýkáš se s ní ještě dneska nebo ne? Já už jsem ji teď vlastně 9 let neviděl, že nechci vidět nikdy. Ale kdybych ji viděl, tak v pohodě. Asi bych se jako nezroutil, mám to nějak jako vyřešený, ale bylo by to silný. No, jde o to, že vlastně jsem jako 19. měl hotel a já jsem ho i rozjel celkem. Jo? Já jsem tam přišel, bylo tam 35 zaměstnanců, polovina pak dala výpověď, když jsem se představil jako nový jako jednatel, jako šéfko. A já jsem měl číro v té době. To přišel v kraťasech, prostě, v žabkách. A říkám, jaká jsem nový jako jednatel hotelu. Prostě. Jediný, čeho jsem tak rozuměl, tak jako pít na baru. Jo, klasika. Tam byly pokoje, restaurace a tak. No, ale přišla velká finanční krize. 2008. 2008, 2009, přesně tak. A vlastně ten hotel žil z pronájmu konferenčního sálu na školení a ze svadeb. A já jsem tam vytvořil malý obchodní tým. A je to tady. Spadla nám první akustická pěna. No a pak to všechno spadlo. Spadlo, no. Tyma. Pak spadla jako první kámen. První kámen se začal bořit. No, já to jako zkrátím, protože ono vlastně se o tom dá povídat hodně, ale vezmu ty hlavní body. Udělal jsem nám obchodní tým a navolávali jsme, tam už bylo to telefonování a obchodničina, takže v 19 letech už jsem to jako nějakým způsobem rozjel. A vlastně jako měli jsme tam rajvku, různý továrny dookola, třeba nějaký autosalony, fakt jako zajímavý korporace, i menší firmičky, které tam měly jako třeba dvoudenní, třídenní školení, takže spali na tom hotelu, plus měli pronájem sálu, coffee breaky, školení, večer, kalbička a tak. No a vlastně šlo o to, že mě během vlastně měsíce zavolalo jako x firem, že to odvolávají. Protože oni začali škrtat jako cestování, cestovní ruch, turismus, že jo, a tyhle ty jako akcičky, protože víme, o čem to bylo. Jako opití, že jo. No a teď najednou jako půl roku jsem věděl, že nic nevydělám. Což bylo dost jako blbý. A ty náklady jsem měl 350 tisíc měsíčně. Fix, normálně. Přesně tak, no. Což prostě 350 tisíc byla nula. Takže to bylo celkem jako mazet. No tak jsme se domluvili na zrychlenou výpovědi z nájmu. A takže se to během 3-4 měsíců jako vykledilo, pustili jsme to. No ale jako mě začaly nabíhat dluhy. Protože já jsem spoustu věcí, mě bylo 19 prostě. Jako žádná finanční gramotnost, nic. Byl jsem takový ten floutek, prostě co si kalil po diskotékách a nerozvážnost, žádná pokora, prostě to vůbec. Dívali jsme se na film jako Kokain a prostě Scarface a tyhle ty gangstři všichni. S kámošema. No a teď vlastně jako začaly ty dluhy a začaly jako volat exekutoři a jsem najednou dlužil jako prostě přes milion, furt to stoupalo. A kolik ti bylo teda? 19, no. Takže milionek v 19, no. Minus, no. A vlastně v tom životopisu bylo vyučený číšník a CEO hotelu. Tak to bylo takový jako, to mi moc jako nežerali na těch pohovorech. No a teď já jsem měl svoje náklady 50 tisíc. Jako auto, teď nějaký životní standard, měli jsme pronajmutý barák, přesně a tak. A teď jako než mě to všechno došlo, tak jsem se do toho tak zamotal, že jsem dlužil úplně všude. Všude najednou dlužíš. A teď já prostě jako do toho jsem zjistil, jako že máma prostě mi ve spoustu věcech jako lhala, takže tam bylo jako takový jako psychický jako s tou rodinou hodně. Jasně. To jako bolelo a tak. Do toho prostě ty dluhy, do toho prostě kámoši mě jako opustili všichni, protože Jura přestal mít prachy a platit tága, přestal platit kalbičky, takže najednou jako nebyl nikdo. Oni odjeli zpátky do Zlína. Dobrý kámoši. No, ale no tak ona to byla asi pro všechny, to bylo taky drsný. No. Zase nechci úplně jako házet jako to, že to bylo za všechno, můžu to vůbec ne. Ale vlastně šlo o to, že jen jako všude dlužíš. A teď já jsem prostě byl hlášený jako bezdomovec ve Zlíně na úřadu, takže jsem nepřijímal poštu třeba rok a půl. To tě neomlouvá, že? No, přesně tak, to tě neomlouvá. Já jsem vlastně jako žil v domnění, že to není zase tak hrozný jako. A pak jsem si udělal PO Box jako na Jindřišský tady v Praze a najednou to začalo chodit. Jo. A to bylo vlastně jako takovýhle štosy, jako každý měsíc prostě přišel jako
takový ten jako Judr Vrána, tohle, Olomouc, prostě jo, v Plzeň, VZP, sociálka, a každý měsíc prostě. A teď ti volali, prostě my si vás najdeme, tohle, kde bydlíte prostě. A furt jako dluhy a vlastně já jsem ani nevěděl, kolik mám ty dluhy, ani se nevěděl, já kdybych viděl 100 tisíc, tak je to k ničemu. A tohle jsem měl v té hlavě. Takže potom jako jsem jako jeden kámoš mě říkal, hele, ty máš dvě možnosti, jako to utečeš do zahraničí. Změníš to, identitu. No, já jsem k francouzský legii, ale opravdu reálně jsem už jako prostě to měl vymýšlený, že tam půjdu. A nebo druhý, jako popereš se s tím, jo. Takže jsem si vybral tu cestu, jako poperu se s tím, jenže, než jsem na to nakolejil, tak to bylo 3-4 roky. A abych zapomněl na to jako s tou rodinou, na to s těma dluhama, tak vlastně na tom hotelu jsme měli jako kalící večírky, kdy jsme zkoušeli třeba kokain a tyhle ty věci. No a teď šlo o to, že vlastně jako já jsem na to chuť to měl pořád, jo? Že jsem měl to spojený s tím relaxem, s tím odpočinkem. No ale neměl jsem žádný peníze. Takže jsem se postupně propracoval jako k tomu pervitinu, zkusil jsem heroin, teď alkohol, teď jako špatný alkohol. A teď prostě jsem se jako ztrácel v těch nocích, jako v těch barech, až jsem jako přestal jako mít úplně všechno, pak jsem neměl ani mobil. Počkej, ten hotel si stále měl ještě, nebo ne? Ne, to už ti zebrali. No. To prostě se, nebo ty si dal tu výpověď takhle. Výpověď nájmu, ale to jako šlo pryč. A ty prachy, teda na kolik ses dostal do toho minusu? Kolik měl ten dluh celkově? Hele, 1 200 000 plus úroky, no. Takže a to je kolik? 8 let zpátky, 1 200 000, to je jak kdyby jsi měl dneska 2 miliony skoro, když inflaci přibereme, tak jako, že to bylo docela ranec peněz, že tenkrát přesně, ještě. No. Za 1 200 000 si tenkrát možná ještě mohl koupit i garzonku v Praze, dneska 3 miliony, 4 miliony. No, jasně, no. Za 20 tak, metrů možná. No, no. Takže prostě ty prachy ještě v té době měly docela jinou hodnotu. A ty jsi, jak jsi říkal, že jsi do toho motal, měl jsi jako, spadl jsi k nějakým lichvářům, jakože vytloukal si clean cleanem, nebo kde? Nebo hele, vůbec tohle ne. Tohle naštěstí ne. Jakože bych si někde půjčoval, protože mě už jako, jsem byl takový clean, že mě už ani nikdo nepůjčil. No. Jo. Já jsem šel do banky, že jsem třeba chtěl jako začít studovat, a tam když to viděl, tak vůbec. Pak jsem mohl jako ten osobní bankrot, tam to bylo nějaký složitý, tak do toho jsem nešel. Nevím proč, přesně. Jo, já jsem měl takový domnění, že když bych si vzal vyhlásil osobní bankrot, takže si pak nemůžu vzít hypotéku. Nevím proč, možná mi to někde v nějakém nízkoprahovém centru jako poradili špatně nebo něco. Nevím. A tak jsem do toho šel, jako, že to budu splácet. No. Aha. A počkej, to nebylo SROčko teda? Bylo, no. Ale SROčko, tam je dluh, tam to je s ručením omezených. Jak je možné, že teda? No, já jsem se právě spoustu věcí bral na fyzickou osobu. A proč? Chyba, nebo to těm tam matka? Jo? Protože kdybyste to měl na to? I za mátě jsem se bral nějaké věci, no. To bylo třeba 3 notebooky, telefon, paušál, pak prostě auto, tohle. A to prostě naskáče. No to jo, vitálně. Takže tam. A pak třeba jako skončil ten hotel, tam jsem si platil sociálně a zdravotní. A pak tam byla ta pomlka třeba 4 roky. A já jsem si sociálně zdravotní neplatil. Že? Takže ono to jako máš. Když dlužíš na VZPčku, tak vlastně dlužíš jako za to pojištění, pak máš penále a pak máš super penále. Znáš to? No, úplně ne. No, to bude rád. Protože vlastně jako dokud nesplatíš dluh, tak ti furt načítá penále a super penále. A super penále se ti pořád načítá z toho původního dluhu. Ty vole. To je úplně šílený. To je úplně jako crazy. Já jsem říkal, tak já to splácím, tak tohle. Oni sorry, no way, jako, takhle to je nastavený. Je špatný. Fakt nepříjemný, no, takže prostě, a to je potom, no, prostě na prd, no, takže z blbosti, pak třeba jsem někdy jel na kaleny, že jo, nebo jak jsem v těch drogách, tak jsem měl třeba 4 jako dluhy vlastně za jízdu na černo, a to je taky úplný nesmysl, prostě to máš, dají to prostě k exekutorovi a najdu máš 30 tisíc. A jede to prostě. Jede to. A teď prostě těch 30 tisíc všude máš třeba jako 12krát. A teď co první, že jo? Takže tak, no. No a takže v té době takže jsi měl ten dluh a co si teda, do toho, tam si tenkrát do toho spadnul a ten dluh si nechal jako bejt? Chvilku jsem to nechal bejt a vlastně já jsem byl už pak jako dost jako na dně, dělal jsem různý jako fakt ponižující věci a vlastně nemohl jsem se z toho nějakým způsobem jako vyhrabat. Já jsem se z toho vždycky dostal třeba na půl roku, na rok, dělal jsem třeba podobního prodejce, tam jsem vydělával krásný peníze a do toho se vlastně stalo to, že Máti měla pokus o sebevraždu, že vlastně vypila krtka
Jo, to je do těch dřezů, jo. Jo, do těch dřezů, tak to vypila, taky to poleptalo jí cen, takže a mezi tím byla jako ve střepinách, jako podvodnice a teď prostě fakt jako blbý, jako jo. Že tak jako stráží dolů, chceš na to zapomenout, tak prostě jdeš a dáš si prostě lajnu, no. Tak já jsem takhle udělal, no. Pro mě to bylo to zapomnění, no. No a ty prachy zbral teda kde na to? No třeba dělal jsem podobného prodejce, no. Z toho. A ty jsi říkal ponižující věci, to myslíš tady tohle, jako ponižující věci, nebo? No, no, jsem třeba jako nějakým způsobem jako prosil dealera o dávku prostě, jo, což úplně. No. A jak to bývá, a jsi kradl něco? Dostal se do stavu, že jsi musel třeba, jak bývají vybité okna u auta, tak jako udělal jsi někdy něco takového? Hele, nekradl se nikdy, naštěstí, to fakt jako ne. Tak to už je ten poslední level prostě, ty setky, ten, no, které... No, ono záleží, ne? No, pro mě byl ten poslední level, že třeba, nevím, jsem se půjčil od kámoše a pak jsem se ho blokl na Facebooku, no. Ty. A nebylo to jako moc, bylo to třeba 5 000, ale prostě to je prostě podělno. A tak to dělají někdy i lidi, co nejsou závislí, jsem jasně, zjistil. Jasně, no a pro mě to byly ponižující věci, no. Tak to je brutální, no. No, takže tak, no. Pak jsem navštěvoval mámu vlastně v psychiatrický léčebně jako v Bohnicích, že jo, kde byla prostě v tom jako andělíčku, že jo, na jako oddělení pro sebevrahy, tak to není nic příjemného, no. Pak vlastně někam odcestovala, ztratila se. Jo, nevíš. Možná nevím, ani nechci vědět. A otec ten co? Otec není o 12, no. Jako? Ten propadl alkoholu a jako přestali jsme se stýkat. Jo, no. A žije teda normálně. Asi žije, jo, asi nevím, žije někdo na Slovensku, no. No, to jsem se chtěl zeptat. Juraj Sutoris, to je takové zajímavé jméno, tak asi to směřuje. Jako. No, ale to na Moravě to nemá nikdo. Ne, ve Zlíně každý druhý Sutoris. Sutoris jako je jeden v Čechách, tak? Jsem to já. Mm-hmm. To je dobrý třeba na doménu, jako www.jurajsutoris.cz, byla volná, no. A je to, Juraj je slovenský, že jo, to je jasný, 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 no. A Sutoris je něco Řecko, Maďarsko. No, takhle to zní, takhle no, to zní. No, Rumunsko. Je zajímavý, že Juraj je v řečtině jako rolník, jako Jiří, a Sutoris je v latině Švec. Rolník Švec. Takže jsem rolník Švec, no. Takový kluk prostě, z lidu. Tak to jo. Takže... Na holky to zabírá, jinak je to... Sice už ne, jak ten hotel, ten byl asi lepší, ale... Přesně, no. Ale dobrý, no. Tak je to zajímavé. Tak jako v tom marketingu je zajímavé být trošku, že asi odlišný, než se jmenovat Jarda... Vomáčka. Jarda Vomáčka. Je to bylo dobrý možná. Ne, ale to se tak vždycky říká, ale ten Peťa Novák, že? Nebo něco takového prostě. Peťa Novák, tak. Business marketing, pomůžu vám. Juraj Sutoris je dobrý, protože to si jako zapamatuje u lidi. Jo, tak jako oni, když přemýšleli máma s tátou, tak říkali, hele, on půjde určitě to, jako před ty kamery. Rapper. Dáme mu Juraj Sutoris. No. Vlastně poprvé jsme se potkali, pamatuješ si to? Kde? Poprvé jsme se potkali na moderátorském kurzu. Přesně. U Jany Adámkové. Přesně tak. A moderovali jsme počasí. Přesně tak, já jsem přišel nad tenkrát. No. Pyrenejským poloostrovem, co si pamatuju. Každý začínal to počasí z Pyrenejského poloostrova. Jako. To už se ani nepamatuju, ale já si pamatuju, to bylo, myslím, že 2008-2009. Já jsem se vrátil z Kanady, jsem bydlel v Torontu půl roku a přišel jsem do Prahy s tím, jakože, tyjo, mě by až se možná něco s těma, já jsem vůbec nevěděl, co chci dělat, tak možná s těma médiama něco, to by mohlo být zajímavé. Prostě kamera, režisér, herec, slavný. Moderátor, vůbec nevím. A to bylo tak, jak jsem přišel do Prahy, tak jsem to vygoogloval, nějak jsem to, to je zajímavé, jak jsme se... Bylo to zajímavý, no. Takže jsme se tam nějak, tam jsme se potkali poprvé, ty jsi, možná už to bylo v té době, kdy jsi začal asi já možná jsem něco... To vlastně, ono to bylo na rok, že jo, a já jsem vlastně v té době do toho spadl úplně brutálně, že vlastně pak už jsem jako nepřišel, no to bylo přesně, po víkendech přesně. A mě to strašně bavilo, no. Vlastně... Ten blbec, no. Prostě to bylo takový, jako, že mě to pak i mrzelo, já jsem normálně zaplacený všechno. Právě. A najednou jsem jako přestal chodit a vlastně ta Jana Adámková mě pak jako i volala, psala a já jsem nebyl schopný ani jako odpovědět. Mm-hmm. Což bylo prostě jako drsný, no. A tak. Ale jako bylo to zajímavé, protože já nevím, no, nějak jako s těma médiama dostávali jsme se, že do, nevím, jestli ty jsi tam byl ještě pod nějak dlouho, a dostávali jsme se na vysílání Novy a tak nás brali do těch médií, do rádií. No. To bylo super, jako tady tyhle jako fakt zajímavé to vidět. A, no já, a my jsme za to dali tenkrát kolik, 80 000 nebo kolik, a já jsem si říkal, ty jsi tam přišel 4x, 5x a pak se na to vysral, jako tak, že teď už to jako zpětně chápu. Ty jsi říkal, to jaký milionář? Tenkrát, ten jsem má asi hotel. Tak jsem, no a tak v podstatě teď už to chápu, že si, když jsi dal tolik peněz tenkrát, tak se po 2 měsících třeba na to vykašlal. No. Tak to no. To bylo možná i jako... To bylo 2008, myslím. No, to bylo no vlastně, tak to bylo v té době zrovna. 2008, no. To bylo v té době. Krize, no. Krize. A tohle bude zase teďka, tak za rok, za dva.
ti lidi vůbec na to nejsou připraveni. Lidi, připravte se na to. Připravte se na to, protože... Je to zpátky k sobě, máte to na každých dveřích. No ne, ta krize prostě se vůbec nevyřešila, ta byla jenom takové plácnutí do vody. Co bude, přijde ta krize teďka, tak to bude daleko horší. To bylo tenkrát jenom takové přilepení kontrolky, že ti dochází benzín. A je to, no to ano, ale je to jako hodně nepříjemný, že vlastně najednou jako ten biznis není. No není, no. A protože ty náklady jako musíš platit a biznis není, no. Tak vlastně pro mě to bylo třeba, jako když takhle převedu, pro mě to byl obrovský krok, že jsem vlastně šel na tu volnou nohu, protože jsem se bál znovu podnikat. Na rovinu, strašně dlouho jsem se bál. Jednak jako 9 let jsem splácal dluhy. Hodně dlouho jsem se vlastně hrabal z toho, než jsem vůbec jako začal abstinovat. To mi trvalo asi 3 roky. Po léčbě ještě. Fakt jo, takže ty jsi byl... Na léčbě a pak jsem na to ještě spadl. Ne úplně tak jako každý den, ale třeba po půl roce jsem to vydržel právě, jako půl roku a pak zase se na to zkouzl. A víkend a fu. A zase prostě kruhy pod očima, 4 dny nespíš a prostě ten můj jako anděl, že jo, Anetka prostě úplně jako na prášky, prostě tyho, to se jako v tom. Náročný pro oba dva, pro ní jako extrémně určitě. A vlastně do toho jsem pořád splácel ty dluhy, no. Ty mám splacený vlastně 2 roky, no. 2,5 roky. Už jako vlastním nemovitost, už jsem v plusu a jsem na volné noze a cítím se báječně, jako. Ale nejlepší. Opravdu, prostě protože i jako ze strany té partnerky to bylo takový, jako ty, protože to podnikání prostě, jako jo, jako je to takový, jako jestli udržím tu disciplínu, neudržím tu disciplínu a jenom v tom výborně, no. Je to, vlastně jsem, beru to jako poslední takovou, nebo ne poslední, další vývoj, tím jako transformace, jako nejdřív jako dostat se z dluhu, osobnostně prostě začít jako střízlivě, vystřízlivě, teď jako vzít ten život jako do vlastních rukou a být sám za sebe. A teď vlastně pracuji na tom, že nechci být závislý na místě. Což je úplně jako úžasný, no. To znamená co? Znamená to to, že vlastně podle mě nejcennější komoditu, kterou člověk má, nebo dvě, jsou jako čas a nějak jako místo, jako to pohybu, jako ta mobilita. A vlastně já nechci být připoutaný jenom v Praze, v jedné kanceláři. Takže já to chci mít tak, že chci jako cestovat volně. Ona se tomu říká digitální domáctví, ale to je zase nějaká jenom škatulka, jo. Prostě podle mě může být člověk digitální nomád, když bude bydlet v Průhonicích a bude zdít jako bude mít 2 místa. Jasně. Už je to nějaký nomádství, je to nějaká škatulka, nějaká nálepka. A já takhle chci mít prostě na Šumavě, kde stavíme dům, tak tam chci udělat potom takový jako centrum, kde budu dělat i ty školení, jako takový, jak bych to řekl, třeba jako offline, digidetox dneska hodně populární. A je to ta cesta podle mě. Takže to chci dělat třeba tam, chci si na 2 měsíce jako odletět prostě na Havaj, být tam v pohodě, ale pořád chci, aby nějakým způsobem jako jel ten biznis a staral se o ty svý klienty. No. Ať už jako třeba v tom osobním rozvoji nebo v té biznisové stránce, protože spousta věcí jde dělat. Já třeba dělám to, že v pátek mám taky páteční jako review své, jako report a ruším zbytečné schůzky, které jsem si naplánoval na následující týden. Což mi přijde úplně geniální. A vytvoří se mi tak strašně moc času. strašně moc schůzek je prostě k ničemu. To je, no. Protože jak jsem jako na volný noze, tak se mnou chce jako strašně moc lidí scházet a mě to udělá vlastně, mě to prostě vytváří hodně práce. Jo, samozřejmě s klientama se scházím rád, jako i s kamarádama. Ale chci mít spoustu času jako pro sebe. Jo? Tím, že budu mít spoustu času pro sebe, pro syna, Robinka, pro Anetku, pro lidi, který mám rád, tak budu v pohodě jako potom pro ty lidi dál. No. To ano, ty schůzky, to jsme taky zjistili, že to je nejzbytečnější věc na světě, jako v podstatě, že když se to může většinou po e-mailu jenom vyřešit. A jak se ti daří? Jako já strašně rád se mě pokecám, ale většinou je to tak, že třeba na LinkedIn nebo někde mě prostě vidím, že je finanční poradce nebo prostě prodává zlato, nebo každý prostě se živí nějak. Je to nějaký obchodník a napíše mi, myslím si, že bychom se měli jako setkat a třeba vymyslíme vzájemnou spolupráci. Tak mu napíšu a už mám takovou šablonu na to. V čem vidíte konkrétní přínos naší spolupráce, prosím, napište mi to. Úplně zdvořile. A on mi třeba potom vůbec třeba ani neodpoví, protože vlastně neví. A nebo mi napíše prostě, chci vám dělat pojištění. Tak já mu napíšu, nemám zájem, děkuji. A je to. A je to vyřešený, jo. A jsou to 3 hodiny ušetřený. To my jsme taky, protože my jsme měli v té době
naší největší slavy, nám tam chodilo 20-30 e-mailů denně v podstatě a každý se chtěl kvůli něčemu sejít, prostě pak ještě jak jsme dělali ty virály nějaké pro firmy, na to jsme se naštěstí jako už pak vykašlali, tak my jsme prostě měli 10 schůzek s někým. 10 schůzek, jo, to znamená hodiny a hodiny času strávené s klientem v podstatě a nakonec ředitel se rozhodl, že to nakonec nechce. Prostě, takže tady tyhle věci se nám děly, jak jsme si řekli, tyjo, my nemůžeme prostě se s těma, to je nesmysl. Klientská práce, no. Takže jediné, co teďka chodíme občas na schůzky jako s novinářema ještě, a teď už méně, jo, ale předtím jakože to tak, ale většinou jsme taky, pokud napište to po e-mailu, ale jinak to v podstatě... To jako jde, ale musíš být tak sexy, že prostě... Jo, do nějaké asi, no, jasně. Jako jde to dělat... No, jasně, no. Já teď prakticky tak jako začínám. Záleží, co je za biznis, samozřejmě. No, začínám jako, já mám ty školení, pak mám konzultace, to jsem třeba s tím jsem vůbec nepočítal, ale najímají se mě jako investoři, že mají třeba jako 20 milionů, chtějí oslovit nějakou lokalitu, třeba Ústí nad Labem, a teď jako zvolit tu akviziční strategii. Mm. No, to je jako jedna část. Pak třeba pomáhám jako s brandem, teda prakticky teď jsem si během 4 měsíců vybudoval zajímavý jméno, jako ty dosahy jsou jako 10 000 už třeba na příspěvek a tak, takže asi to nějakým způsobem jako jde. A právě přemýšlím, jestli se pustit jako do klientské práce, jako třeba content marketing, anebo spíš jako se zaměřit na tvorbu vlastního obsahu a být jako tak sexy, že vlastně ta sledovanost jde a pak už to jde všechno jako nějakým samospádem a spíš se asi kloním ke tvorbě obsahu. No. Tak, taky si myslím. Protože se nechci zasekat tím, že vlastně se stane jako Juraj Sutoris firma, pak máš jako grafika, máš někoho jako na PPCčka a už to jako řídíš a starosti a přesně, a my to nechcem. A proč to tak děláte? Jo, to je jako super, jo, ale teďka začínám třeba svoje jako živý vysílání a prostě ta knížka, napsat knihu je očistec. Zkoušel jsi někdy? Ne, ale máme nabídku taky z Albatrosu, aby jsme napsali knížku a vím, že prostě kdyby jsme do toho šli, tak je to půl roka života. A je to asi hodně náročné. No. Jako, láká mě to trošku, někdy bych určitě asi něco zkusil. Ty jo, napiš knihu. Ale prostě nevím, jestli se do toho pustíme. No. Je to takový, je to fakt jako půl roku záhul. Jako na dobu, nikdy nebude vhodná doba. To ne, no. To jsem jako to jsem jako třeba já pochopil. A je to těžký. Já třeba teďkom vlastně... Já jsem původně podepsal smlouvu s nakladatelem na knihu o telefonování. A v současné době, to bylo září 2019, jsem začal jako psát ten svůj příběh. A tak jsem se i rozepsal, že to jako mě strašně začalo bavit a sám si píšu články a e-booky a takovýhle věci. No a prakticky jako pak jsme se domluvili, říkám, hele, ty bys vlastně vůbec nechce psát knížka o telefonování, jako pojďme udělat něco s tím příběhem. A on, já jsem to taky říkal už celou dobu, jako v dobrý pohodě, tak jo, tak takhle. Když jsem teda jako tak do toho světa, lidi, ježišmara, konečně prostě. No a teď jako jsem si udělal nějaký leitmotiv, se tomu říkal. Co chci, aby ta kniha předala a tak. A je to jako zajímavý, no. Jako mám svůj jako blog, kam si píšu jako blog, jako bloček. Mentální blog. Ten taky, jako jsem říkal. Ono musíš mít jako železnou prdel a fakt jako pevný nervy, no. A je tam, jde tam o tu pravidelnost a tak. No, ale chtěl bych ji strašně moc dopsat. Ale v tom stavím barák a rozjíždím podnikání. Takže to půjde. Přesně tak. Já bych se ještě vrátil k tomu. No. Ještě by mě zajímalo, jak jsi zmínil předtím ty alkoholik Anonymous. Prostě to je taková, jako, že každý to vidí. Ahoj, já jsem Jura, já jsem alkoholik. Prostě to je taková... Je to tak, no. By nám spadla akustická pěna. Jo, musím do příště nějak. Ale to je fakt to... příjemný, ty jo. No, to je dobrý. Dobrý. Říkám, pusti ASMR, jo. ASMR, dobrý. No a takže prostě tam má takovou jako nádech, že jako všichni si z toho vždycky dělají srandu. Ahoj, jsem ten, jsem alkoholik, ale prostě jak je to tam, jako, to je to z Ameriky asi a funguje to? Funguje tady tohle, že přijdeš do toho kroužku, řekneš a říkáš o svých problémech mezi ostatníma. Má to jako nějaký jako ozdravný účinek pro ty? Určitě. To je i jen na alkohol nebo i na pervitin? Já jsem chodil, oni jsou, můžeš tam mluvit o pervitinu na anonymních alkoholicích, ale vlastně můžeš, jako není to vyhrazený. Ale v Praze ještě vlastně nedělní skupina na IPáku, anonymní narkomani. A tam jsem chodil taky. A já jsem to měl vlastně tak, že jsem chodil na ty anonymní alkoholy a narkomany 2 nebo 3 roky v kuse. Každý den skoro. A pomohlo mi to. Jako
Pomohlo mi to, jako, jak bych to řekl, dalo mi to tu naději. Jo. Mm-hmm. Jednak vlastně ti to ukáže to, že ty lidi s tím taky bojují. Jo, že nejsi sám takhle, že vidíš ostatní lidi, co přesně. Prostě. A tam je to vlastně o tom, že na začátku se říkají nějaký ty jako mantry, takový ty jako, oni mají 12 kroků ke střízlivění. Aha, oni jsou, ona je třeba knížka anonymní alkoholici, jako takový praktikování, kdy vlastně jeden z těch, já z toho nepamatuju, protože tohle jsem nejel, ten program. Já jsem tam chodil jak na terapii. A vlastně máš jako třeba krok odpuštění, že voláš lidem, jakože odpouštíš některým, nebo naopak jako prosíš o odpuštění. Aha. Ona to dělá hodně. Jako, fakt. Jo, práce s tou minulostí, zrcadlení. Je to silný, je to silný. A je zajímavý tím projít, jo, protože to je vlastně, to je osobní rozvoj, to je sakra kurně osobní rozvoj. To není jako, já nevím, musíš meditovat, musíš, ale proč musím meditovat? Já o meditacích jako čtu strašně dlouho, ale až teď začínám meditovat. Například. Ale abych se tam vrátil. Tak vlastně tam mají třeba 6-8 lidí, jak kde. Na začátku jsou nějaké jako rituály, které se dělají, mantry, jako se říkají, teď vždycky někdo přečte denní zamyšlení. Jo, že máš třeba někdo napsal denní nějaký zamyšlení, tak to čteš pro každý den nějaký. A pak vlastně jako se to začíná, je nějaký člověk, který to vede na začátku a na konci. A vlastně ty anonymní narkomani nebo alkoholici jsou jiní oproti terapii v tom, že tam se nereaguje. Takže ty řekneš, ahoj, já jsem Juraj, jsem alkoholik a toxikoman. A jako, ahoj Juraj. Ono to je takové napůl směšný, jo. Ale vlastně ono ti to potom jako, jsteš tady správně. Je to mazec, no. Ale když jsi prostě jako fakt jako v těch depresích a úzkostech, tak ti to strašně jako dá, že jsi v nějaký skupině, která tě neodsuzuje, která tě chápe. Takže vezmi si, že ty jsi úplně v hajzlu a někdo ti řekne, ty vole, pivko, ty vole, Juraj, ty vole, jsi se úplně změnil. Ty jsi koronou, vole. Přesně, jo, a je to vlastně jako, najednou jsi jako v té komunitě, která chápe hloubku toho problému a padá s tebou, jo, a pomáhá ti vstát. A vlastně jako teď řekneš třeba prostě, hele, jo, jsem Juraj, alkoholik, toxikoman, jo, Juraj. A ty vlastně povídáš o tom třeba, hele, byl jsem v práci a teď prostě začne, jako za měsíc máme jedna firmní team building, jo. A v práci to o mě nikdo neví, že abstinu, že jsem s tím měl problém. A prostě já nevím, co mám dělat, jo. Prostě je mi to jako, rád bych tam jel, abych nebyl jako outsider, ale vím, že bych tam mohl být jako problém, jo. A teď prostě si děláš takovou autoterapii a ty vlastně se jako vymluvíš. A teď jako skončíš. Třeba mluvíš 50 minut a skončíš. A teď si vezme někdo jiné slovo a mluví o svém problému. Nebo o svém tématu. A nebo na to nějak lehce reaguje, ale reagovat by se nemělo. A teď vlastně je to zajímavé v tom, že oni ti vlastně jako neraděj, nedávají ti tam nějaký zrcadlo, ale ty se inspiruješ různých těch příběhů. A vlastně to, že takhle jako začneš mluvit třeba o tom firmním team buildingu, ale víš, že bys tě měl asi problém, tak ti asi jenom tím, že to jako se z toho vypovídáš, dojde, že asi bys tam jed neměl. Jo, a je to vlastně o tomhle tom to je. Pak jsem chodil jako na růstovou terapii, ale ještě k těm anonymním alkoholikům, já jsem chodil do Lidický, do Armády Spásy, což mám o ulici výš než bydlím, a jednou se tam rekonstruovala ta Armáda Spásy, jako ty prostory. No a teď to nemělo 14 nikde být, tak jsem to pořádal u mě doma. Což bylo úplně, to bylo normálně strašně magický. Nakoupil sušenky, svíčky. Piva. Pivčí podválek, jasně. Přesně. No a ty to bylo jako doma, což bylo jako zase takových těch jako starých amerických časů. Jo. Je o tom i film o zakladateli anonymních alkoholiků. Je strašně silný. Je tam vlastně to, jak to vzniklo, teď nevím to jméno, ale když dáte zakladatel anonymních alkoholiků film, je to ohromně silný film. Je to úplně jako fakt úlet. No tak jsem to jako pořádal doma. A byl to mazec, no. A to bylo vlastně období, kdy jsem i začal jako objevovat také ten pravý osobní rozvoj, což je třeba podle mě jako myšlení k bohatství, Napoleon Hill. 1920 jako základ osobního rozvoje. The Secret, tajemství, dokument. A začal jsem se prostě brát z toho jako různý věci a skládat si do toho svého života, protože vezmi si, že vyjdeš po léčbě a to začíná vlastně všechno. A to začne tím doléčováním. A teď najednou ti řeknu, hele, vy máš všechny na Facebooku, známý, najdi si nový koníčky, opus práci, přestěhuj se, udělej si úplně nový život. No, že ty, já jsem přijel z té hlavy jako autobusem do Prahy a všechno bylo furt stejný, že jo? No a teď vlastně, jak to chceš
jak to chceš jako změnit, no. Tak jsem, jako já jsem jednak nesnášel svoje tělo, jsem vypadal úplně strašně. Teď vypadám, doufám, líp trochu. Teď vypadá skvěle. Jo, jo. Krásný. Tady, tady by se někdo... Ježiš, stane korona. Chtěl ukázat na kameru model. London look. No. No. A teď vlastně vyskádej všechno znovu, jo. Tak já jsem prostě si bral různý věci. Louise Hayová, říkáš něco? Louise Hay? To je prosím tě protagonistka, ona umřela před 2 rokama, bohužel, 2-3 roky zpátky. A jí, povím krátký příběh, long story short. Jo. Louise Hayová má hodně jako co dočinění s osvětou pozitivního myšlení a s afirmacema. Když byla velmi mladá, do 10 let, tak jí znásilnil soused. Pak prostě utekla z domu a prostě šílený příběh. A ona se dostala do nějakého řádu nebo něco, kde ale učili pozitivní myšlení a afirmace. Mm-hmm. A ona tam byla chvilku, pak si z toho vzala jakoby něco. Afirmace znamená, že si říkáš něco každý den. Mm-hmm. Já jsem si vlastně, to na to je taká vize. A já jsem ve 22, no, ve 21 si říkal větu každý den, jsem střízlivý a splatil jsem všechny dluhy. To mi trvalo 9 let. Mm-hmm. A takovýhle věci, ty mám jako novou vizi. No a ona vlastně jako první, tam byla taková ta vlna AIDS v New Yorku 80. 90. léta. Ona začala dělat skupinu pro lidi s AIDS, kde většinou to byly jako homosexuálové a společnost je dávala úplně jako na okraj společnosti. A ona vlastně to začala dělat u sebe doma. Ona první, co udělala, že tě viděla a obejmula tě. A ukazovala tam tu lásku. Jo? Ona třeba říká, ráno si stoupni před zrcadlo, pojď si do zrcadla a řekni, Juraj, já tě opravdu, ale opravdu jako z hlouby duše mám rád. Takhle jako sám sobě. Do zrcadla. Mm-hmm. Ohromně silný. Já jsem třeba jako... Nahlas se to říká nebo v hlavě? Nahlas právě. Nahlas, zkuste si to. Nahlas a do zrcadla. A když jsem to třeba řekl poprvé, tak jsem se rozbrečel. Fakt jo. Protože jsem se prostě neměl rád. A učil jsem se postupně, jako jsem si nacházel tyhle ty lidi různě po světě. A učil jsem se od nich a učil jsem se mít rád. Ona totiž, jako když se začneš mít rád, tak můžeš pak mít rád jako někoho ostatního. Mm. Všechno vychází jako z člověka. No. Takže tak, no. A na anonymní alkoholiky zpátky, můžeš přijít jako host. Může tam přijít host, který tuším nesmí mluvit, může jenom jako... Takže tam šla taky Anetka se mnou, jako manželka. A byla i na těch ANKách, anonymních narkomanek a AAčkách, anonymních alkoholicích. Aby zjistila, jako poznala ty lidi, jo. Ohromný příběhy. Jako já sdílím nějaký svůj příběh, jo, je to nějaký příběh, ale jako fakt není ničím unikátní. Jako není, není. Já to říkám furt, není. Jako mě píše spousta lidí, že jim to třeba pomáhá, což jako, tyjo, úžasný, jo. Ale není to, jako znám... Horší případy. Ty, ale na to horší případy, jo. To samozřejmě, jo, ale tam u tebe je to zajímavé v tom, že jsi to prostě překonal a vyšvihl se zase na vrch. Teďka prostě školíš lidi, máš svoji úspěšnou firmu v podstatě, školíš lidi, předáváš to nějak jako dále, takže to je spíš zajímavé to, že jsi, ty jsi byl celý ředitel dokonce nějakých... Já jsem potom, byl... Ředitel, jo. Něčeho, že jo? Jo, já jsem se vlastně vyšplhal, jo, jo. Jsem dělal v anonci marketingového specialistu, tam jsem byl odejít. Pak jsem jako přemýšlel, co dál a půjčil jsem na ty dluhy velký, jo. Tak jsem si přečetl inzerát na internetu, že realitní makléř si může vydělat až 100 000 korun měsíčně, tak jsem šel dělat makléře. No a vlastně v té makléřské firmě jsem se jako postupně vyšplhal až na ředitele akvizice marketingu, no. Kdy vlastně největší biznis, který jsme s kolegou udělali, bylo za 2,5 miliardy. A udělal jsem tam jako hodně slušný peníze. A v tom nejlepším jsem to opustil, no. Protože... Já jsem na nulu zpátky. No. No, tak to je nejlepší stejnak. Je. Teď to dělám sám všechno. Přesně. Možná bychom mohli probrat trošku ty, ten biohacking, ty, to otužování a tak. To mě zajímá docela. Co, jak to? Tak ty jsi tam dostal taky v době, kdy se hledal nějak sám sebe, nebo prostě, jak jsi na to narazil třeba? Na to? Na ten biohacking, no. Tak on, to bylo hodně teď zpropagovaný nebo zprofanovaný. Tak rok 2 zpátky, dá se říct. Nebo aspoň teda ke mně se to dostalo. Prakticky, jako biohacking, to je taká nálepka. Co to je vlastně? Já myslím, že spousta lidí to ani neví, co to je, tak to můžeš vysvětlit rovnou. Tak
Jo, nevím, jestli jsem správný člověk, abych vysvětlil, co je biohacking. Podle mě prostě biohacking je jako dělání věcí, prostě čemu se říká zdravý životní styl, ať už je to jako kvalitní spánek, dobrá strava, různý jako bylinky, otužování. Pak máš takový nástavby, jako že si nějak upravuješ DNA a tak dále. A biohacking se vyznačuje v tom, že bys to měl měřit. Mm-hmm. Abys věděl, že tam došlo k něčemu jako nějakému poklesu, nebo jako, že jako se něčem zlepšil a tak dále. Mm-hmm. Já úplně nemám rád jako vlastně pojem teďkom biohacking, mm-hmm. protože mně přijde, že všechno je biohacking vlastně. Mm. Že to, že chodíš rovně, tak je biohacking. To, že piješ vodu, tak je biohacking. To, že správně vydechneš, tak je biohacking. Hmm. To, že jako takže, flow, vlastně mi to přijde tak... to je prostě takový buzzword prostě. Přijde mi to, ale jako v pohodě, nemám s tím problém. Hmm. Ale já jsem se k biohackingu dostal určitě primárně na začátku, nebo někdy kolem těch 22, 23, kdy jsem hodně řešil jako pozitivní myšlení a vděčnost. To si myslím jako ovlivňování nějak té mysli, protože... Hmm. Situace vzniknou až na základě naší reakce, že jo? Takže my můžeme jako zareagovat jako vypruzeně, nebo jako dobře, nebo jako pochválit člověka, nebo vynadat, nebo prostě na něho hodit to hovno, který jsme dostali jako ráno, nějakou špatnou situaci a tak dále. No, takhle jsem se k tomu nějak dostal. No. Až někdo tomu dal jako teď nálepku, prostě biohacking, a vlastně tak připadá ti to tak, ne? Vlastně. Asi já ani nevím v podstatě, já to nějak jako extra nevnímám, ale viděl jsem to, tak záleží, co to je, tak já třeba jako jsem začal taky s tím otužováním, ten Wim Hof, jak to je taky nějaká taková vlna, mi to kámoška jedna jako poradila, se na to podívám, jsem říkal, o, to je hustý, bych chtěl zkusit a je to absolutní pecka jako pro mě. Výborný, no. Ty ranní sprchy v podstatě, jo, to je, jak se do toho přemlouvá člověk. I když to udělal tisíckrát, tak stejně každý den je to prostě utrpení, ale jak tohle ráno překonáš, tak pak se cítíš jako fakt skvěle. No, make my day prostě, no. Je to fakt jako super, no. A jo, otužování jdu taky, to je do zhruba 2,5 roku, s tím, že už jsem byl v ledové vodě. To jsem viděl fotku teďka, jsem byl v ledu, no. No, byl jsem v ledu, úžasný, jo. Mazec. To je krása, no. To je nádhera. Je to krásný. Dokonce, jak stavíme ten dům, tak si tam chci dát vanu, koupit si ledovač. Jo, tak jako už to zakomponuju do toho jako životního stylu. Jedu na ní sprchy, ledový vany. Chci s ním jít na tu sněžku, jak chodí, že jo, teď biohackři čeští. Ne, s Wim Hofem, ten chodí z polské strany. Ten chodí z polské strany, ale Češi chodí z české strany. Různí biohackři čeští, že jo. No a tak to chci jít. Chtěl jsem jít tenhle rok, ale dal jsem přednost tomu, že víc budu se syrem. Jo. Je docela prdel, no. Ta sněžka mi takhle... Ty jsi šel? Ne, na sněžku ne, ale občas takhle běháme... Jako na Javorník, že jo? No, na Moravě, no. Občas takhle, jakože jenom v trenkách prostě vyběhneš v zimě, sníh, lidi čumí, co se děje, ale je to prostě taky... Pak jak doběhneš, zajímavý. Tak je to skvělý, no. No, je to zajímavé. Jako z toho biohackingu, co jedu teďkom, nechal jsem si udělat bylinkový poradenství, protože mě často jako bolela hlava. A nechtěl jsem furt do sebe jako rvát i balgy. Takže jsem se jako nechal udělat bylinkový poradenství. Dalibor Chytil ho dělá, výborný jako člověk. A prakticky teď jako jedu bylinní tinktury 3x denně, různě jako hořec, ženčen a tak. A nebolí mě hlava. A cítím se jako dobře. Nevím, čím to je. Jsem ani neslyšel, tady tohle nějak to jsem nikdy nezabrousil. No, různě jako takhle zkusím vždycky nějakou věc, co jedu hodně superfoods. Jako kurkumu a různě jako acai. Acai, jasně, občas acai někdy. Bowl, no. Měl jsi to někdy? Acai bowl jsem neměl. Neměl? Měl jsem acai koktejl. No. To je na tom, jak jsme byli na Havaji, tak tam na každém kroku, to je původně z Brazílie, nějaká ta berries, borůvka, nebo co to je. Ale je to hustý, no. Je to dobrý. A už se to i v Praze tady začíná, co jsem to viděl, více se to rozjíždí. No. Mě baví mít jako takový ty rituály a postupně něco jako zkoušet. Třeba teďka spánek jsem měl celkem vychytaný, jako škrabožka, vyvětráno, mobily jako v jiném pokoji a tak. Jenže s narozením dítka to prostě se ti najednou rozbourá. Jo? Teď se začíná sedat a tak. Takže to snažím jako se optimalizovat. To jsou takové ty optimalizace. No, ta škrabožka nebo očnička, jak se to dává, co bývá v let. Tak to jako bez toho už bych se v podstatě dneska ani nevyspal. To tak zlepší jako kvalitu spánku, že to je až neuvěřitelné. Jako. Je to úžasný a strašně mě to jako baví, že jsou to takové jako věci. V začátku jsem měl tendenci dělat všechno jinak, ale prostě
Vždycky tě baví něco, že jo? No. Neslyšel teďka hodně lidi dělají, jak se řeší na mobilu to modré světlo a tak. Modré světlo. Ale že jsou brýle, nějaké blockers. No. Já právě taky poslouchám podcast, neznáš Bena Greenfielda? Mm-mm. Ben Greenfield, ten prostě asi takový top nějaký, jako jeden z těch, ten testuje všecko na sobě, jako v podstatě tyhle věci. Nebo Tim Ferriss, ten taky je vlastně, jak on říkal, human Guinea pig, jako že lidské guinejské prase, který dělá na sebe jako pokusy různé. A to mi je prostě tady tohle taky jako, i on mi jako dost inspiroval tady tohle, protože to poslouchám docela často. Teďka už třeba méně, protože ty podcasty jsou vždycky hodinu, dvě. Každý člověk prostě, každý den nemáš čas 2-3 hodiny poslouchat tady. To je docela škoda, ale vybírám si nějaké zajímavé hosty a je to fakt dobré. A on ten tady tyhle věci v podstatě strašně moc testuje a na sobě jako různé, no. Takže to mě baví to docela. Jo, to je dobrý. Mě třeba jako ten biohacking hodně beru vlastně, teď si hraju hodně s tou myslí. A znamená to, že se zaměřuješ na to, že se zaměřuju na to, na co myslím. A zjistil jsem, že jako máme v sobě jako hodně jako přesvědčení, které bereme jako nějaké pravdy, které někdo někdy řekl, vlastně že ani nevíme kdo, a žijeme podle toho. Jo, teď třeba si začínám zjišťovat vlastně věci o domácím jako vzdělávání. Homeschooling, no. No, homeschooling. A jo, tak různě se ptám lidí, znám jich pár. A teď jako co? Co řeším? Jako sociální kontakt, aby měli, že jo? OK, a na druhou stranu, jako chci se sebrat, kdy chci a odjet si třeba na 2 měsíce pryč. Jo? No. Nebo chci prostě... Ne, pěna zase spadla, ty vole. No, to jsou ty začátky prostě ještě nevychytané. Není to úplně k dokonalosti, ale jak se říká, prostě začínat až ve chvíli, kdy to je dokonalé všecko, tak to prostě nejde. To by byl banán sedený. Banán byl snědený, no. Já jsem právě tady tohle jsem to včera lepil ještě večer. Prostě tady tohle je docela rychlá akce. Já jsem, jak jsem byl nemocný, tak jsem objednal tu aparaturu, všecko, jsem říkal, koupil a hned, včera jsem ti, předevčírem jsem ti psal, hledám nějakého prvního hosta, nechci přijít, jo, no jo, a hnedka prostě do týdne, to je super, a do týdne podcast ready. To je perfektní, no. Jo. Ale já ještě nemám vymyšlené normálně, nemám vymyšlené, jak se tohle bude jmenovat ani. To jsem ještě jako přemýšlel, ještě vůbec nevím. Fastcast to je jako rychlý, anebo jako... Rychlý podcast. Ne? Rychlý podcast, anebo fast jako fasting, jako hladovění. Jo, to je dobrý, no. Ne, nevím, Čeněk podcast, nevím, ještě to musím vymyslet. A to se tě ještě musím zeptat, protože já ani nevím, jak to nahraju do těch aplikací. Jo. To vůbec nevím, jak se dělá. Já vím, asi Spotify pojedeš, ne? Já vůbec nevím, to ani nemám. No, dáš... Já jsem to jako asi to nebude nějak složité. Já nevím, já jsem jako u svého podcastu vlastně to nahrál na SoundCloud a ten tě to potom hodí na nějaký... Všude? No všude úplně ne právě. No. Na iTunes musí zvlášť, na Spotify taky. Možná je nějaká apka, která tě to rozdistribuje jako dál. No, ukážu ti, no. Ale... A to jsem budu ještě muset zjistit, ale je to docela to jako prdel, že jsem to začal ještě dřív, než mám tohle všechno hotové. Ale jako to je krok číslo 3, že jo? Krok číslo 3, mám kameru, takže já na YouTube to umím nahrát, to je to. Ale to ještě, měl, no. Ale to se někde přečte, jak se to dělá. Máš YouTube vůbec? Mám to napsané tutoriál, jak to udělat. Dobrý. No, ale na to nevím, takže to ještě musím zjistit. No, tak počkej, nevím, kde jsem to zkusil. A to je jedno, tak jaké podcasty teda posloucháš ty? Zahraniční? No, nebo... Ale zahraniční moc ne, protože já nemám anglicky. Aha, ty nemůžeš anglicky. To je můj cíl na rok 2000... Naučit se anglicky. 21, i když teď se to tam bije celkem s tím jako postavit něco. Aha. Já totiž stavím teď dům a potom už mám jako další plán, co budu stavět. Aha. A je tak jako secret... jako projekt. Aha. A jak jsem ti říkal, a bude to zajímavý. No a prakticky jako tenhle ten, jako dva ultimátní, mám nějakou vizi, ale ultimátní cíly na tenhle ten rok jako je, napsal jsem knihu, postavil jsem dům. Při tomhle čase. Příští rok mám. S Anetkou a Robinkem zažíváme svá první cestovní dobrodružství. Aha. No a pak jako bereme si na 2 měsíce volno a postavíme něco. No. A teď jako ta angliština furt tam jako vlastně není pro mě nějaká důležitá, i když bych jako vím, že jako by měla být, ale nějak na to furt není čas prostě. No. Až to bude důležité, tak tě to donutí stejně. No, zatím to asi není důležité, když funguješ bez toho. Přesně, no. Český, co poslouchám podcasty?
Já nevím. Nemáš telefon, nemáš, že bys... Já jsem tady vytáhl telefon, já jsem se podíval, co já tady mám. Protože podle mě spousta... Já jsem včera dával... A jo, ty máš... Jo, tohle je můj biohacking. Ukazuje, že má hloupý telefon. Hloupý, protože my jsme zjistili s manželkou, že z těch chytrých telefonů hloupneme. Jo. Tak jsme si koupili hloupé telefony, aby jsme se trošku nachytřili. A žijeme jako offline, jako víkendu. Je to úžasné. Je to tak, já jsem ti psal včera na Messenger a ty jsi mi psal, tady moje číslo, já nebudu na mobilu, já budu na smartphonu až prostě až pondělí nebo někdy, takže to. Říkal, no. Ne, já to taky, já jsem si taky koupil, ale ještě jsem. No, já jsem si fakt jako napsal do bundy jako na kus papírku tvoje číslo. Mm-hmm. A vlastně, tak, to vlastně, ale je to úplně všechno jinak. Protože já jsem nastoupil do auta a normálně bych si dal navigaci, mm-hmm. ale předtím no. jsem se musel podívat jako předtím, než jako jsem byl odpojen, kde to vlastně je, udělat si jako mapku. Je to v pohodě. Jako za starých dobrých časů. Nebo ale se občas musí zeptat někoho třeba na cestu, ještě já nevíte, kde je to. To je taky zajímavé. Jo, no, tak ale nesmíš mluvit moravsky. Můžeš, tady jsou stejně samý moraváci. To ano. Ale tak já ti jenom tady řeknu, jo, protože já české vůbec nemám, ty jsi mi něco říkal, nebo včera jsem dával na Instagram jako dotaz, kolik lidí poslouchá, anketu, kolik lidí poslouchá podcasty. 45%, jo, to, což mi přijde ještě extrémně hodně, nebo respektive možná na tu cílovku, jako co mám na Instagramu, asi jo, ale v populaci to bude kolik? 5-10%. A ty máš cílovku Playmate a seniory. Jenom senior. Nevím. Ne, tak jako podle mě prostě jako kolik, podle mě ani jako spousta lidí, ještě mi aj psali do zpráv, co to je vůbec podcast. Ale já třeba, lidí to neví, jako. Já třeba na školení, tak už většina to lidi poslouchají. Asi jo. Ale čím jsi dál z Prahy, tak už je to horší. Jo, to jsem si zadal do Google a tam je mapka a bylo, že v Praze lidi jako Google Trendy, že v podcasty v Praze jsou jako nejvíc vyhledávané, to určitě, no. No a takže já, jo, někdo mi tam psal, máš... studio, jak Standa Show, ten asi dělá podcasty, znáš? Standa Show? No. Ne, a tak to je asi youtuber spíš. Tak možná, že, ale jsem se díval, měl to trošku jiné, ale jako podobné asi. Ale jinak já prostě já české podcasty vůbec neznám, abych pravdu řekl. To jsem nikdy nic žádné jako neposlouchal ještě. Takže vůbec, ty jsi mi říkal, že takhle chodíš na to kolečko, že jsou nějací tady lidi, co chodí mezi sebou jako na podcasty, že nějak jako... Že udělá si někdo podcast a teďka se všichni navzájem navštěvují. No, protože to je taková komunita. To je prostě to tak, no. Já si myslím, že jako v Česku je, jako, je strašně moc podcastů. Fakt jo. Ty, je podle mě jako stovky podcastů už. Mm-hmm. Jo? Ale malo který jako jsou poslouchaný nebo se k tobě rychle dostanou, protože když udělá třeba podcast Petr Mára. Mm-hmm. Jo, tak toho jsem párkrát viděl. No, jasně, takže prostě to jako tento spustí a hned tam má jako tisíce poslechů podle mě. Aha. Pak máš Jana Tržela, Jirku Rosteckýho, mladýho podnikatele, ten Dan Gamrot, jako Focus. A mohl bych takhle vyjmenovat jako X, ale jako na co jsem narazil, že vlastně jsou tam jako pořád ti samý hosti, což je asi jasný. Jo. Jo, tak je to malá země zase. Je to malá země, málo kde tam někdo jako jiný, se myslím. Já se jenom tady dívám, co, abych věděl, co já tady mám. Já tady mám asi 12, jako co takhle odebírám. Tak jako to Ferise, co jsem říkal, Joe Rogana, to mě docela baví, některé hosti, to je fakt dobrý. Co tady mám dále? Conana O'Briena, tak toho jsem vždycky sledoval jako, znáš ho? Conan O'Brien? Talk show Barbara host. Conana. No, to je podobný. To je talk show host v Americe, má svůj Conan O'Brien show, nebo Coco, nebo jak se to jmenuje. Tak on musí udělat teďka podcast, to je fakt zajímavé, ten má dobré hosty tam, že světové různé celebrity. Tak kdybych to třeba překládal, mohl, tak já bych to poslouchal pak, víš? Co tady mám ještě? Naval, to je docela dobrý týpek. Já mám hodně bitcoinové tady podcasty, když se dívám, jo. Bitcoinové, off the chain, what Bitcoin did. Víš, tady Billionaires, to je docela dobrý podcast, kdy tam týpci analyzují prostě miliardáře jejich, prostě jak se k tomu propracovali, jejich příběh, prostě co studovali a tak. No hodně o investicích a tak, jako tady toho Bena Greenfielda, ty sportovní nějaké věci a tak. No. A takže prostě ke mně se žádný český ještě v podstatě, kromě toho Petra Máry, ještě žádný nedostal. Takže mám, aspoň mám tady jako to trošku, že jsem nepopsaný list jako tady v Česku. A protože to je hodně zajímavý, tak to vy působíte hodně ve světě. Že? No, jako pro mě to je právě takový projekt, jako v podstatě jako hobby projekt, protože to je snad první věc, co vím, že jako nemá žádný virální potenciál, jako v podstatě žádný. My vždycky, když jsme něco dělali, tak jsme se snažili, ať to má miliony
prostě desítky milionů zhlédnutí a tady to vím, že to prostě bude mít, nevím, 500 nebo 1000 zhlédnutí za začátku, nebo já nevím, prostě já nemám moc silný Instagram, takže tam, kdo se na to podívá a vůbec ani nevím, jak se to zatím jako propaguje. Nějak jako, nebo jak se to tam nastavuje, tak to, no, ale vím, že tohle prostě není nic, co by mohlo jako tady vydělávat jako v Česku. Momentálně, já nevím, než se splatí tady ta technika, co jsem si koupil za 50 nebo 80 litrů, nebo kolik to stálo, tak jako to je na roky to. Se tě nesplatí. To se mi snad ani nikdy nesplatí. A to je jedno, ale to je prostě... Koníček, no. No, to je prostě zase není někdy špatné dělat něco, co tě baví, když víš za to, že máš prostě 0 korun. A můžete to zase třeba přivez na jiné myšlenky a nebo něco. Tady se potkáš se zajímavýma lidma. Přesně tak, no. Podnikatel. No nevím, co tady. No, uvidím, sám jsem zvědav, jestli, jak dlouho mě to bude bavit, protože mě kolikrát věci baví třeba 14 dní, dva měsíce. Pak se na to vykašlu, tak doufám, že ne, tohle mě zatím baví. No, tak uvidíme, proto jsem to chtěl rozjet co nejdříve, abych, jak to bývá, když pro něco se natchneš a když to neuděláš, ne, tak to už neuděláš nikdy prostě, protože to vyprchá, takže to byla taková akce. Já tohle to mám úplně stejně. Já třeba jsem přemýšlel, jestli mám dávat vůbec jako na Facebook, jakože začínám psát na knize, že začínám pracovat na knize. Já jsem tam jako nejdřív jako nedal, pak za měsíc, teď jsme se znovu jako sešli s nakladatelem, říkám, hele, tak už dáme nějaký promo, tak jsme se nechali vyfotit, dal jsem to na svůj jako Facebook, LinkedIn, a teď prostě stovky, tisíce, prostě jako dosah, a všichni, jo, super, super, a už je takový závazek, jo, no. Což je pro mě jako dobrý. A jdu do toho, no. A taky jsem přemýšlel, tyjo, je teď dobrá doba na to psát knihu? Jako pořád nikdy nebude. No, nikdy nebude, jo, protože vždycky něco je prostě. No. Ale taky, jako ty živý show, že jo, a taky nevím, kam mě to posune. No, něco. Tam budu sdílet expertní obsah, taky se tam pak budu zvát lidi na rozhovor a jsem zdravý. Víš, co mě zaujalo, jak ty vlastně ty školíš i to telefonování, co? To je hustý docela, protože to asi každý má problém s telefonováním. Ne, nemá, protože já osobně, jo, já třeba strašně nerád. My jenom mám problém se objednat k zubaři, já to prostě nemám rád, jako takhle volat někde nebo na nějaký úřad něco. To je, kolik procent lidí, nejsem sám, ne, tady tohle v tom, je strašně moc lidí. Mě tam jako málo kdy moc, já jako, že bych měl teď veřejné školení vyloženě jako to obecně ne. Na telefonování nemám. Teď to mám jako s těma nemovitostma a bylo by zajímavé udělat nějaký obecný kurz jako vlastně pro lidi, jako, a školil jsem třeba, já nevím, jako v neziskovkách a tak. A samozřejmě jako finanční společnosti a takhle. Hodně lidí má spojený telefonování s něčím nepříjemným. Jo, víš, jak si nejlíp představíš telefonní hovor? Že zavřeš oči. No, a vlastně máš k dispozici jenom svůj hlas. Aha, a to takhle jako bych to měl dělat, jo? Nebo představit si, nebo volat takhle zavřenýma očima, a to vytočím blbé číslo. No a musíš jako chodit po střeše. Ne. No jako uvědomíš si tam jednu věc, že vlastně máš k dispozici svůj hlas a je to takový, jako já říkám, je to takový, jako můžeš tam barvit slova a je to taková metoda jako, nebo něco jako tiché herectví. Jo? A můžeš používat svůj hlas a můžeš jako se usmívat do toho telefonu, můžeš lépe artikulovat, hrát se s tělem, takže jsou tam hodně komunikační dovednosti, verbální, neverbální. A to všechno se projevuje v tom telefonu. A pak jsou tam různé nastavby, jak tohle máš, že jsou různě jako techniky argumentace, kdy tě vlastně jako ty mi dáváš nějakou námitku. Já to ale nechci. A já říkám od dne, hovor začíná. Takže a vlastně školím ty obchodníky na to, aby dosáhli toho úspěchu. A prodej asi, jo, nějaký nebo přesně, něco. Prodej, nějakou schůzka, přesně. Jo. Protože jsem jako v tomhletom natelefonoval jako asi 10 000 jako, lidí, se kterými jsem hovořil, od prodávání tarifů po nábory nemovitostí za miliardy. Takže něco o tom asi. Jo, jako, no. To je ten cold calling. Co to znamená ten cold calling? Oslovení člověka, který tě nezná. Vůbec, jako zavolat. A to není jenom od cold callingu. V dnešní době je to telefonování, má člověk jako, to je cold calling, to je operátor. Ne, není to jenom operátor. V dnešní době lead generation znáš, že jo? Máš nějaký web, ten ti vytváří poptávky. No ale i na ty poptávky musí člověk zavolat. Nějaký obchodník. No a to školím hlavně. Protože i to se dá jako pokazit. A teď si vezmi, že vynaložíš milion na marketing. A teď prostě ti přijde tisíce jako poptávek a teď ten obchodník tam zavolá a je spruzený, není mu rozumět, špatně se představuje, není motivovaný. A teď prostě z těch tisíce poptávek on jako do té konverze, jako do toho úspěšného jako prodeje nebo nákupu nebo čehokoliv, dá třeba jenom 10%. No. A
po mém školení by se to mělo zvýšit. Na 100, 120. Tak já jsem měl 90, že, v té práci. Mm-hmm. Jako potom lead, jako když už jsi měl nějaké... Já jsem vlastně v té práci v začátku, první dva roky se nedělal marketing, takže jsem jako tvrdě navolával cold calling jednoho majitele za druhým. Mm-hmm. A pak jsem vlastně měl možnost konečně vytvořit nějaký brand z té společnosti a udělat ten marketing. Mm-hmm. Takže vlastně jsem ráno přišel do práce, měl jsem jako x leadů, těch poptávek a pak vlastně ještě jako měl z poptávku, že někdo prodává nemovitost, ale stejně jsem musel zaujmout po tom telefonu, musel se umět prodat. Mm-hmm. Takže já kdybych chtěl třeba tady pozvat někoho do podcastu, někoho slavného, nevím koho. Co bys měl udělat? Karla Gota nebo někoho. To už asi ne, ale chtěl bych někoho slavného prostě. Mm. Co bych měl? Zavolám, prostě sežím na někdo číslo a jak to mám říct třeba, aby přišel někdo. Hele, ale fakt prosím. Prosím, přijďte. Prosím, přijďte. Já doporučuji k tomu jako přistupovat jako k řemeslu a doporučil bych tě jako se rozvolat. Takže určitě ne první telefon a zavolat demo, ale zavolat třeba svoji tchýni. To vždycky doporučoval na školeních. Jestli se chceš rozvolat, tohle tchýni, ale to tě zaručeně jako rozmluví, no. Popovídáš si s ní a pojedeš bomby. Mm. No, je dobrý, aby jako ti bylo rozumět, takže artikulace a nějakým způsobem třeba se ho připravit, jako připravit si dopředu nějaké otázky, na které se ho chceš zeptat. Nějakou zaujmout, být v klidu. Prostě. Tak jako, mám hotel, mám podcast. mám podcast, ale buď přijdeš, nebo nepřijdeš, přijde někdo jiný. Ale mám tady jako, Jardu tady mám v pět, ale no, ještě tě tam dostanu. Jako. Jo, jasný, no, to je zajímavý. Tak to by mohl mít, tím já se zblázním další, zase pěna spadla. To je dobrý, jo. Tahle je nějaká... Já se pak podívám na 50. díl. A víš, se už to bude držet. Víš, se už to bude držet. Nevím, jestli jich tolik bude. Uvidíme, no. Tak já, co bychom ještě... Jsme tady hodinu a půl, což je docela jako... Já v podstatě ani nevím, jako někdy v Americe ty podcasty jsou třeba 2 hodiny, 3 hodiny, jo. Jako, jsou různý formáty, máš podcasty, které jsou jako 20 minut, no. Půl hoďky, 40. Je. Já třeba, co jsem dělal, tak to bylo většinou jako hodinu až dvě. Aha. Teď je to zhruba hodina a půl a myslím, že jsme probrali tak jako spoustu věcí. Možná bychom se ještě mohli k té meditaci, co jsi říkal. Co děláš za meditaci? Hele, dělám meditaci takovou, že... já jsem měl dlouhodobou spojenou meditaci s tím, že musím být jako úplně v klidném prostředí, což jako bych chtěl ideálně. Teď je to jako na základě toho, že se nechám vést hudbou. Mantra. Mm-hmm. Takže jdeš prostě, a teď nevím, jak se to jmenuje, na YouTube. Pustím to a vlastně mě to navodí pocit meditačního flow. Mm-hmm. Protože jsem zjistil, že je dobrý, když jako mám vedenou tu meditaci. Mm-hmm. Já jsem dřív chodil na jogu hodně, tam nějak pomáhala. A tam byla vlastně ta meditace o tom, taková ta klasická... tibetská nebo z toho jako čínského umění. Je tam mindfulness, ne? Nějaká? No, že vlastně ležíš a uvědomuješ si něčím jako palec. Jedeš jako ty části toho těla a uvolňuješ se, zvědomuješ se to a takhle. Ale to jako mi nějak jako, jako nesedí a teď jsem si vlastně našel tu hudbu. No. Mm-hmm. Třeba i když píšu články nebo ten svůj příběh, když třeba píšu příběh, teď ho budu psát rovna, dneska, zítra, tak vlastně se napojím, vlastně zítra, poslouchám keltskou hudbu. To si dám a během 5 sekund jsem jo, v té flow prostě. Jo. Super. Mám takovou krabičku, kterou jako zapnu a jsem tam. Než jako kdybych psal, jako prostě psavec, tak je to trvá díl. Takže takhle mám jako teďka meditační hudbu a jedu. Prostě jsem jako na pocitu a vlastně snažím se nemyslet. No. To je... Asi v podstatě cíl skoro každé nějaké meditace. No, je to protože... o té pozornosti, je to o tom, kam zaměříme pozornost. Jo? A vlastně jedu takový to, třeba byl jsem ve fitku včera a milion zpráv na Messengeru, hodně lidí píše, že chtějí s něčím pomoct, ať už jako, že mají třeba deprese nebo něco. Nejsem coach, nejsem terapeut, takže já fakt nevím, co mám vždycky napsat. Je to těžký a přitom chceme jako poradit. A nebo kámoši, že tohle. A pořád někdo, prostě je to ten boj o pozornost. Jo? A říkám ne, nenechám si jako zkazit to cvičení. A jel jsem prostě jako flow. Jsi vzal sebou chytrý telefon, to je chyba.
No, až se o to večer. No, jasně, jasně. No. Jako to, ta hudba mi hodně na pocitu, jako takovej, dáme takovej, takovou bublinu. No, svoji. Protože těch meditací jsem ani taky nevěděl, jich je strašně moc jako druhů. O té mindfulness, že to je nějaká ta tibetská dechová, no, je strašně moc, stovky, možná tisíce, nevím, různých. Ten dech je třeba super, no, jako třeba soustředit se na nádech, výdech je vlastně úplně výborný. A pak třeba, když si s tím hraješ, že důležitější je výdech než nádech, tak to je zase takový zajímavý. Tak to je z Ayurvedy, ne? Nevychází to nějak, jako, že tam je taky první je výdech a potom až nádech. U nás tady je to spíš naopak, myslím. Jo, no, a přitom lidský, jako, když je miminko, tak první lid vydechne, že jo? Aha, jsem nevěděl. No, no. Pustý. A na konci máš taky poslední výdech. Aha. Takže všechno začíná výdechem. A končí. A vlastně, když jako vydechuješ, úplně jako dovydechneš, tak je tam vlastně pocit toho, že jako to tělo si uvolní. Protože mu dáš oddychnout. Strašně zajímavý. A tyhle ty věci mě začínají bavit čím dál tím víc, protože můj vlastně jako nějaký záměr je nemyslet. To je, u čeho si jako nejvíc odpočíneš. To tě nejvíc nabije. Když vlastně, protože pořád jdeš ty bomby, že jo, natáčení, tohle, prostě pořád něco připojíš, články, furt každý něco chce, prostě furt cíle, stavíš tohle. A vlastně úplně to nikdy není hotový vlastně. Ani nebude. Ani nebude, přesně. Takže mě baví jako nemyslet. To se mi podařilo jednou. V životě. Jednou v životě. Asi na 3-4 sekundy, jednou v sauně, na Radlický, to se pamatuju. A to jsem hodně chodil na tu jogu a tak. A mám pocit, že jsem jako 3 sekundy nemyslel, nebo něco, nebo nějaký čas. Nějaký časový zlak. A bylo to strašně zajímavý stav jako v té sauně. A úplně jsem to poznal. A až do teďka se pamatuju ten pocit, kdy to bylo jako, že jako někdo... To je nějaký nával tepla nebo něco? Nebo... No bylo to najednou, že se ti jako vymění energie v těle. Měl jsi to někde? Já dělám tu asi, jak dlouho už to dělám, rok, přes rok a půl, možná transcendentální meditaci, jestli to znáš. Neznám. Znáš to? To dělají všichni, nebo ne všichni, je strašně moc. Od toho Tima Ferise, tam jsem se o tom dozvěděl v podstatě. A měl tam rozhovory, prostě dělají to Arnold Schwarzenegger, Katy Perry, všichni, Tom Hanks, i nějací ti miliardáři, investoři, Ray Dalio a všichni ti, já nevím, Jerry Seinfeld, prostě strašně moc celebrit, co by za ně něco, co znáš, tak to dělají, Ellen DeGeneres, ta moderátorka, všichni to dělají a říkají, že to je prostě totální, tak tenkrát jsem viděl nějaké ty videa, jak to všichni jako popisují, že to je mazec, tak jsem to zkusil, jsem si tady zaplatil nějaký kurz, trvá to 5 dnů nebo kolik. A je to fakt dobrý. A tady je to jednoduché. Je to prostě vychází to taky z hinduistické nějaké tradice. V podstatě Maharishi Mahesh Yogi to nějaký vytvořil. Ten dokonce učil, jo, být. Možná bychom to mohli i nechat takhle. Tak to nechám, no. To je asi jedno. Tak je to prostě. Ale tak... A nebo je to hezčí. Ty rád na to šaháš, co? No, a jo, a dělají to Beatles, on učil prostě Beatles, tady tohle všichni, oni prostě všichni říkají, že jim to pomáhá strašně moc jako v kreativě, tady toho, tak z toho důvodu jsem to prostě... Tak to popiš trochu. No, je to, vychází to z toho hinduismu, prostě z nějaké tradice a je to mantra, je to v podstatě strašně jednoduché, jde o to, že prostě dostaneš nějaké slovo, oni ti vytvoří na základě tvého dne narození a nějakých ještě věcí, nějakých osobních charakteristik, nějaké slovo ze sanskrtu dostaneš. A tohle jenom prostě zavřeš oči a opakuješ ho. Prostě 20 minut ráno, 20 minut odpoledne a dostáváš se tady do těchto stavů, jak říkáš, do toho nemyšlení, tak já se po těch 20 minutách dostávám třeba do minuty dvě, že vůbec nemyslím. Úžasný. Je to hustý. Já jsem ale o tomhle vlastně slyšel. Říkáš něco Střílky u Brna? Ne. Tam je joginský centrum. Aha. A tam jezdí občas s vámi Mahesh Varahandha. To neznám. Takže pán vesmíru. Aha. Z jogy. To vlastně byl jeden s vámi, který v 90. letech jako přijeli fakt v nějakém jako starém autě a jezdili po vlastně z toho Tibetu nebo odkud, nebo z Indie, tak jeli vlastně jako do světa dávat jako tu joginskou osvětu, dá se říct. A já jsem jednou byl na s vámi je vždycky jako ten nejvejš, jako pán vesmíru a fakt jako ten se na tebe podívá, tyjo, to bylo úplně
ten, když kolem tak projde, tak ta energie tě doseká. Mm. To ucítíš prostě. Mm. Většinou necítíš ty lidi. Mm. Ale tohle jako cítíš. Mm. Protože to bylo obrovský zážitek, tak jsme tam byli 2 dny. To máš taky jako yogický centrum jako v nějakém klášteře. A to mi bylo asi 16-17. No a vím, že tam vlastně jako několik lidí k němu šlo a tohle to jim jo. dával nějaký slovo z toho sanskrtu. No. Jo, ale tak to jako mantrová meditace, to je strašně moc jako druhu tady toho. Tahle je asi nejjednodušší v podstatě, že to dokáže každý během prostě týdne se naučit a je to úplně, není to žádné úsilí v tom, jenom se vracíš k té mantře neustále. Jaké je tvoje slovo? To se nesmí říct. Aha. Fakt, oni to jako, že ona, ta učitelka mi to pošeptala do ucha, a nikdy to nesmím prostě nikomu sdělit. A mám kolem sebe lidi, jako kteří tam taky byli, mají svoje slovo a taky jako prostě, jo, že každý má svoje nějaké unikátní. Ale ono to je v podstatě jedno, jako jo. Jako bych řekl, že tam, kdyby si říkal nějak, ale nesmí to mít žádný význam, to slovo pro tebe. Nesmíš si říkat třeba voda, protože už ta mysl je zaměstnává, ale musí to být nějaké, které nedává žádný smysl pro ten mozek. No a ty jsi schopný, prostě ona to vysvětlovala tak, že ty se dostaneš, máš oceán, jo, tam jsou různé ty vlny, bouře, teďka s tou loďkou to hází a to je to tvoje normální myšlení jako v běžném dnu, kdy prostě neustále tě myšlenky, člověk má za den asi 70 000 myšlenek, no, nebo právě, kolik no. z toho 95% a polovinu opravdu. Dává do inboxu, že? No, no, taky. Jo, a tohle je přesně ono, tady tahle meditace je o tom, že i nezaznamenává, že? Ne, ty jak kdyby prostě během té meditace, tam se to vyřeší všechno nějak jako, ty myšlenky, co nad čím přemýšlí, to se nějak automaticky a ty po meditaci vyjdeš, jako skončí to a ty jak kdybys měl prázdný inbox prostě. To je fakt jako hustý, že najednou a že tady tohle, jo, jak jsem říkal s tím oceánem, jo, takže ty s každým tím slovem dalším, ty se noříš hloub a hloub do toho oceánu, až dole, prostě na dně, v 1000 metrech, kde je to, ta voda je úplně klidná. A tam ty se dostaneš během těch pár minut, se tam dostaneš. Prostě a najednou si v tom stavu, kdy prostě říkáš to slovo, ale třeba fakt si přistihneš, že 2 minuty vůbec na nic nemyslíš. A do té doby jako furt neustále, že ta meditace je o tom, že ty pozoruješ vlastně svoje myšlenky, nějaké jako jak kdyby film nějaký, protože jo, přesně, ty zavřeš oči, protože ty ať chceš nebo nechceš, ty myšlenky přichází. Ty prostě to, ne jako, to. To nejde zastavit. Nezastavíš. Ale jde to prostě tím nějakým nořením do těch hlubších těch a se jenom dostaneš a vylezeš po těch 20 minutách a několikrát tam si nemáš dávat budík nebo něco, máš se pak jako podívat, když cítíš, to už pak jako cítíš, že je 20 minut, a kolikrát tam člověk zůstane třeba jako hodinu v tom, protože tam je tak dobře v tom stavu, že to je fakt, jak kdyby byl na nějaké droze, jakože úplně, fakt je to strašně zajímavé. Zajímavý, no. Já jsem viděl, že ty si četl, někde si dával taky knížku od Harariho, myslím, že si četl nějaké knížky, nečetl jsi? Harari ne, no. Ne, nečetl jsi? Ten Yuval, no Harari, co Sapiens napsal tak. No to 21 lekcí pro 21. století, nepsal jsi to někde? Nečetl, možná, že jo, to chci přečíst. Jo, to je fakt hustý. A to je týpek, který napsal ty Sapiens. Jako. No, to je to úplně jako... Pak napsal ještě Homo Deus a pak těch 21 lekcí, to jsou prostě 3 knížky, které jsem přečetl všechny 3 snad za týden. Fakt jako jeden z nejzajímavějších knížek, jako co jsem kdy četl. A ten týpek, on právě 2 hodiny ráno dělá mindfulness. Ne tady tuhle, co jsem říkal, a 2 hodiny prostě denně ráno medituje. On říká, že díky tomu byl schopný tohle napsat, protože ty myšlenky se mu takhle jako prostě vystříbřily, že to. Jo, já tak jako cítím, že tyhle ty věci jako, no, teďka mi přicházejí víc, protože na ně mám čas, jo, jak jsem na volné noze. No. Ale fakt, protože vlastně já jsem se hodně, mám takovou skupinu na Facebooku a hodně jsem se lidí ptal, jak vlastně jako podnikají, jako co je jako náplně dne. A někteří prostě jako nasnídám se, mám 2 děti, takže prostě nic nestíhám, jedu a vše jako tohle. A jedno mi jako, a každý má nějaký jako přesvědčení, jo. A prakticky jde o to, že někdo tam třeba napsal, dopoledne mám pro sebe a odpoledne pracuju. A to je model, který teď jako chci zkusit, zkouším ho. A už vlastně tak jako jedeme týden. Je to vlastně o tom, že jako nemáme budíka, stanem. Když nemám školení, jo, když mám, tak asi si budíka dám. No. Tak tam jako přijdu teda. No, ale je to vlastně o tom, že jako nestávám na budíka, dáme si v klidu snídani. Teď si pouštíme jako na snídani, protože jsme měli taky náročnější období, protože jako malej byl nemocný. Takže jsme si ke snídani pouštěli tu meditační hudbu. A vlastně tak jako plyne. A teď já si každý ráno píšu jako vizi a cíle, jestli má pracuji každý ráno, abych to věděl jako a vrýval si to víc do podvědomí a tak.
Takže jako to dopoledne jako tak jako moje. A vlastně potom jako se připravím na to odpoledne a pak podám v menším časovém úseku větší výkon. Mm. A to mě strašně baví. Jak se říká, že lepší je ostřit tu sekeru, radši půl hodiny a pak jako 10 minut sekat, než prostě... Jo, ale něco tak jako blbosti, jako prostě jak smíchu, jasně. Ale prostě je takový fakt zajímavý, no. Mm. Já jsem si uvědomoval potom třeba v té práci, že vlastně už tam někdy musím jako vysedět těch 8 hodin. A vlastně jsem měl hotovo za půl hodiny. Přesně. Ještě mi řekni nějakou knížku, co ti změnila život. Ty jsi předtím říkal to... Hele, určitě... Think and Grow Rich, ne? Přesně. Napoleon Hill, Myšlení k bohatství. Vlastně to bohatství je jako bohatství uvnitř toho člověka. Pozitivní myšlení, to, že dokážeš všechno, co si dokážeš jako představit. Já na tohle jako hodně věřím, že to jedu. Pro mě to bylo vlastně ta naděje. Mm-hmm. A druhá knižka, která mi změnila život, je určitě Moc podvědomí, doktor Joseph Murphy. Mm-hmm, to nevím, ta je výborná, ta je vlastně o tom, že jak hovoříme se svým podvědomím, nebo jak to, co si říkáme v hlavě, ty myšlenky, takže se ukládají do našeho... Padá to. Viděl jsi to, jo? Ten reflex. Ty vole. To podvědomí. No, že se ukládá do našeho podvědomí a stimuluje nás, jo? Pak nějaká knižka, která mi změnila život, určitě Citadela, Antony de Saint-Exupéry. To je třeba Malý princ, znáš, ne? No, tak on vlastně byl letec a psal jako různý taky filozofický úvahy, tak ta byla úžasná, jak někde se rozkotali v poušti a prostě řeší oheň a tak. No a teď tu velice zajímavou knížku, já nevím, jestli to přečtu správně, je to zakladatel Mind Valley, Vishen Lakhiani, Kód k výjimečnosti. Po dlouhý době knížka o osobním rozvoji, která není plná bullshitu. Já jsem dlouho nic jako o osobním rozvoji nepřečetl, protože mi to přijde ohromná recyklace. Jo, na jedno brdo všechno. Přesně, na jedno brdo. Ale jako třeba Napoleon Hill, Moc podvědomí a Vishen Lakhiani jako po dlouhý době jako super. Tam jako hovoří například o těch... Tím způsobem taky recykluje, jo? Ale aspoň to dává zase trošičku jinak. O těch různých jako přesvědčeních a různých jako obrazech jako skutečnosti, které si dáváme, že třeba já mám v hlavě zakořeněný to, že musím strašně tvrdě pracovat pro to, abych vydělal peníze a byl úspěšný. A není to tak. Já makám, ale není to jako závislý jako na počtu hodin. Jako. Pořád jsem měl, jsem 5 měsíců na volný noze a pořád jsem měl tendenci jako dosahovat těch 160 hodin a nemusím. Jako. Jo? To ano. Je to tak, jo. Pak další jako skutečnost prostě, děti musí do vzdělávacího systému. Nemusí. Další nějaký obraz, který od někoho mám, jako to přesvědčení, je, že musíme mít 2 děti. V Číně 1. No, jasně. Ale jako, víš, jako, a už to začíná, takový to. Tak už jste spolu dlouho, nebude svatba. Oženíš se. Tak kdy bude to první? Tak kdy bude to druhý? Už teď začíná. Tak co, kdy plánuje to druhý? A pak vlastně, ty a třetí, a to jste chtěli? Víš, a prostě, a jako řeším to jako s Anetkou, říkám, hele, já asi chci mít druhý dítě, jasně, ale až jako budeme chtít my, ne, že prostě jako lidi kolem nás, jako tak pojďte do druhýho. Ne, prostě jako chci vědět, proč ho budeme mít a jestli vůbec chceme. Víš, jak to myslím? Ale jo. To z taký blbosti, ale s tím se teďkom hodně hrou. No, já si taky myslím, že prostě jako co jsem o tom načetl, že to není úplně jako, že bys musel jako tamto dítě mít a se nechci nemyslím. Ty to nahlásíš někde na sociálce nebo na ministerstvu školství, co jsem teďkom tak podchytil, že vlastně jdeš do domácího vzdělávání, takzvané, ale myslím, že člověk musí jít na nějaký zkoušky. Teď jsem úplně na začátku všeho, jo. Ale jediné, co vlastně řeším, je, aby nepřestal ten sociální kontakt. Tak bude mít kroužky nějaké třeba? Ne? Bude mít nějaké kroužky, přesně tak, že on to jde udělat. No. Možná uděláme nějakou školku někde. Nevím, tak ještě nemám úplně na to taky jako nějaký vyhraněný názor. Ale jako strašně mě to bavilo, protože jako z cestování třeba v Kambodži jsme potkali pár, jako Kolumbíku a Kanaďana, a ty takhle byly rok na cestách a holce bylo prostě třeba 2 roky a 6. Kam se škola? Homeschooling prostě. A jsme se ptali, jako, jaký to je a tak. Ta spíš Anetka. Kvůli angličtině. Ale ta 6letá holčička byla
na úrovni jako mojí, jako z angličtiny. No, my jsme si vykládali spolu a všichni se tomu smáli a bylo to strašně roztomilý vlastně. No a šlo o to, že oni říkali, že to takhle jako zkusili, dali výpovědi v práci a takhle, začali cestovat a byli nadmíru dost spokojení, protože ty děti jednak strašně rychle rostou. Jo, jako mentálně, jakože zkoušej, poznávají, že jo, to je pro ně úplně úžasný. A ohromně se jim jako utužil ten vztah a říkali, ty děti nezlobí prostě. Mm. Protože jak jsou spolu, poznávají, třeba bazén za odměnu, jo, spíš se cestuje, třeba prostě jako vzdělávají a baví se s těma rodičema a pořád se ptají, že jo. Mm. A třeba ta šestiletá holčička jde sama si objednat třeba. Mm. Ohromný. No? Hmm. Jo? A tohle mě jako hodně láká. Já se si to hodit na ruby. Já taky myslím, že ten jako školní systém jako ty děcka úplně ničí. Co si pamatuješ, co ti dala škola? Ničí. Jako? Hlavně, ty bys se měl podle mě učit jako to, co tě baví, nějak to rozvíjet, učit se přemýšlet. Dneska tam, já si pamatuju, tak aspoň asi je to pořád, že tam to bylo prostě trénink paměti, jenom aby si zapamatoval, co se naučil. Nabifloval. Nabifloval, pak se to odříkal a dostal si známku, že to říkáš jako správně, to je podle mě špatně nastavené, jako ty bys měl porozumět, měl by si asi v podstatě zkoušet nové věci, zkoušet nějaké projekty a hlavně, nevím, připravit tě víc na ten život, tohle je prostě podle mě ta škola, aby tě vymyla mozek, abys prostě nepřemýšlel moc. Třeba nevím, jak to bylo, jako, nevím, jak je to teď, jo, ale třeba já si myslím, že určitě by mělo být jako finanční gramotnost, třeba. Žijeme v kapitalismu a ty děti by si měly asi něco odníst z té školy, co se týče jako finanční gramotnosti, ale jako neodnesou. No. Neodnesou. Oni to hodí zase domů na ty rodiče, jasně, jo. Ale zase na druhou stranu, to je prostě, rodiče jsou od rána do večera v práci, nemají čas na ty děti prostě. Hmm. Večer ještě, aby s něma dělali úkoly, tak to je taky mazec, jo. A je to prostě jako náročný pro obě dvě strany. No. No ale já myslím, že jako ten systém potřebuje, aby ti lidi prostě moc jako do toho nezabrušovali do těch finančních věcí, protože oni potřebují, ať prostě ve chvíli, kdyby každý člověk pochopil finanční systém nebo jak funguje prostě centrální banky a tak se to zhroutí. Jako, protože nikdo by si to nenechal líbit, ale takhle. Přesně. No. To je vlastně jako motor ekonomiky dluh, že jo? No, to je prostě no. A třeba jako moje vlastní zkušenost je taková, že já mám jako, prošel jsem třemi základními školami a mám vyučený list, jsem číšník vyučený a prakticky pak jsem si dodělal jako soukromou nástavbu, takže mám maturitu a pak byl můj sen se dostat na vejšku. Strašně. Já jsem chtěl jít na psychologii, pak jsem začal to podnikání a takhle. No ale pořád jsem měl v hlavě to, že bych chtěl prostě tu vejšku. No až nakonec vlastně před 4 rokama nebo někdy jsem se jako hecl a udělal jsem přijímačky na 2 vejšky, na ekonomky, státní normálně. Tak jsem tam jako jedno si vybral, Jihočeská univerzita, šel jsem tam jednou, jako dálka, šel jsem tam po druhý, šel jsem na recepty, říkám, jako končím. Mě to prostě nebaví. Hmm. Protože jsme měli vlastně první, my jsme měli nějaký obchod nebo něco a teď já začínám jako vykládat, říkám, ale teď jsem jako říkám, já mám dotaz prostě, takhle to ale v realitě vůbec jako nefunguje. Hmm. A to profesorka, prostě 50 lidí. A jak to teda podle vás funguje? Prostě říkám, tak vy nás učíte nějakou teorii. Ale v praxi to je úplně o něčem jiným prostě. No. V praxi je to o tom nějaký podnikání nebo něco říkám. V praxi je to o tom, jako kolik člověk je schopen podstoupit rizika a jakou má jako základnu pro to know-how a jako s čím přichází na trh. A nás tam učila nějaký tabulky prostě jako takovýhle věci. Říkám, hele, jako tak jsem se tam jako naštval, jakom končím prostě. Ale nic mě to mám vyřešený, že na to věčku jsem se dostal, ale prostě no, tohle, jako, mě by to absolutně nic nedalo. Chápu třeba lékaře, chápu ty řemesla. No jasně. Jo, ale obecná ekonomie, nevím. Naučíš sám a hlavně nejvíce se naučíš ten, jak říkáš, při tom podnikání sám, jako než 4 roky, 5 let trávit na výšce prostě a učit se nějaké teorie, tak daleko více se naučíš. Dá, jako, asi jo, ale určitě by se člověk naučil, kdyby ve 20 prostě začal nějak jako podnikat a tak. No. Jasně, když se začíná jako v minusu. No, no ale to vlastně na tom jedinci. No. Já si myslím, že to je hodně o tom, že spousta lidí, nebo někteří lidé prostě se bojí vzít jako do rukou ten svůj vlastní život. Hmm. A v tom vlastně i tu disciplínu v tom sebevzdělávání. Já mám třeba svůj jako vzdělávací plán,
a podle toho jedu. Hmm. Teď se třeba zajímám, já nevím, o obsahový marketing. Tak si všechno zjišťuju o obsahovém marketingu. Hmm. Jo? Pak třeba začnu a chci se ponořit víc jako do těch jako věcí jako meditace a tak. Tak vždycky tomu dám třeba měsíc, dva, přečtu o tom prostě kvantum a je to. A prostě naučím se jako tím, že chci já, no. Tak se o tom naučím se a teďka se to aplikuješ. No, než když se učíš nějaké věci, které prostě ti někdo řekl, že se máš naučit. Samovaříše, že? Nikdy, co? Samovaříše. Tak jako jo, ale prostě je to, nevím, no, ten vzdělávací systém český a obecně i je to jako těžké to uchopit. No. A to amici, že my tady máme aspoň jako třeba zdarma vysoké školy. Amici, ti začínají život prostě tak, jak ty jsi začínal s dluhem, tak oni začínají prostě, každý má na naše třeba 2,5 milionu, 3,5 miliony korun dluh, do toho prostě si musí koupit auto, na splátky, barák, všecko a oni celý život potom 50 let jenom splácejí dluhy. To je hrozný. Šílenost. To je hrozný, jo. To je třeba můj jako nějaký jako vize nebo cíl, kterou teď jedu, že vlastně jednak si chce jako zainvestovat do nemovitostí, postavit dům, splatit ho, že jako máme půjčku, ale žít vlastně mimo ten dluh, no. Samozřejmě, finanční poradci říká, jako je jako rozumné žít na dluh a takhle, ale na druhou stranu... No jo, ale vlastně jo, jako, jako každý řekne. No, já vím, že jo, no, ale tak oni jsou motivovaní samozřejmě. Jako zapákuj to třeba v těch nemovitostech, to je moje třeba velký dilema. Chtěl bych to nějakým způsobem mít tak, aby vlastně jako měl ten dluh jako u každý té komodity, která by mohla přinášet tu finanční nezávislost. Takže to tak nějak skládám. No. Tak zainvestuj do Bitcoinu. Tomu nerozumím. No, tak to si dej do příštího vzdělávacího plánu na další měsíc. Sedni si na měsíc a přišti si něco o Bitcoinu. A uvidíš, to uvidíš, že ti to taky změní život, že zjistíš, že prostě je otázka času, než to tady ten finanční systém, který je, že se zhroutí a tady tohle to nahradí. No. A kolik máš v Bitcoinech? Kolik mám v Bitcoinech? První pravidlo klubu je vždycky mluv o Bitcoinu, druhé pravidlo je nikdy nemluv o svém Bitcoinu. Rozumím. No ne, tak to je jedno, jako něco málo. Nižší desítky milionů. To určitě ne, ale něco malinko to. A myslím si, že... Jako... A už jsi to exitoval? Jako, že ti to už něco vyneslo? Nebo furt to tam jako máš? Jenom jsem prodělal zatím. Prodělal? Ne. To je taky jedno z pravidel. Ne, něco jsem, když jsem kupoval byt, tak jsem vybral nějaké bitcoiny na to, abych to nemusel nějak to, ale jako držím něco málo a tak, no. Věřím tomu docela dost. Právě jak poslouchám ty podcasty, tak věřím, že prostě dneska je Bitcoin zase překročil mimochodem 10 000 dolarů, což bylo před 2-3 lety, 230 000 korun. Jsem to říkal, mám takové video půlhodinové na svém Instagramu, kdy tam asi půl hodiny, vidíš, tebe se to mohl pustit, tam se dozvíš tu takzvanou value proposition, proč si myslím, že to prostě dosáhne, že to bude pořád jako o stovky a 100 násobky až 1000 násobky si myslím, že to ještě pořád Bitcoin vyroste, že ještě není pořád pozdě. Zajímavý. No, jako moje teorie je, že teďka, protože jsou 4leté bull markety, takzvané ty bičí trhy, tak teďka prostě uvidíme do roku až dvou, uvidíme prostě nárůst o vidíš, ani pěna, to pak spadne zase. Ale že uvidíme prostě cenu Bitcoinu v následujících 2 letech, třeba 1-3 miliony korun za jeden Bitcoin. To je můj takový ten, jako co si myslím, že tak bude, jestli se to vyplní. Ne, samozřejmě tam 1-2 za jeden Bitcoin. A možná 3 nebo 4, nevím. Takže když tam máš třeba 1 milion bitcoinů, tak je to zajímavý. Je to zajímavý, no. Tak to si koupím 1 bitcoin. Jeden bitcoin dneska stojí 230 000 korun. Aha, to je zajímavý. A pak máš ten Litecoin, ne? A to jsou jako ale jo, ale nemusíš si kupovat celý Bitcoin, můžeš si koupit třeba jenom... 1 000, no. Můžeš přesně tak, můžeš si za 500 koupit Bitcoin a to. Takže to měl bys nad tím popřemýšlet, protože vlak se rozjede a už nepůjde do něho nastoupit. pak lidi budou kupovat za draho, protože teďka až překročí, ono to bylo 20 000 dolarů předtím, teďka je 10 000 dolarů, až to překročí to ATH, takzvané, ten at the high, prostě ten top,
kolik byla ta cena. Až to překročí, tak zase světové média po celém světě začnou informovat. Ty vole, Bitcoin, a lidi si uvědomí, ty vole, Bitcoin není mrtvý. A polovina lidí, já to říkal. Polovina lidí ne, spíš všichni si říkají, začnou říkat, ty vole, Bitcoin ještě žije, kdy to mělo umřít příště, kdy to byla bublina, kdy to prasklo. A najednou zjistí, že to je zase to. A teďka uvidí, jo, teďka bude ta psychologie brutální. Kdy začnou, teďka uvidí okolo sebe, aha, tento má. A teďka oni vydělávají desetinásobky, prostě oni to má 100 tisíc, má z toho milion. Já musím taky, dostanou FOMO. Ale už se nakoupí draze. Dostanou FOMO, fear of missing out, takzvané, strach z toho, že jim něco uteče a začnou to nakupovat na té bublině. Bys měl vidět v tom, jak to vyrostlo tenkrát z 10 tisíc dolarů na 20 tisíc dolarů. V tom roku 2017 na Vánoce, během 10 dnů, jo. Jak se mi rozdrnčen telefon. Jak najednou lidi všichni, co tak nějak jako předtím věděli, že trošičku se o to zajímám, tak začali mi volat, psát. Jak to můžu koupit? Jak to můžu koupit? Můžu si koupit, teď byly obsazené všechny burzy, tam se nedalo registrovat, jo, protože to bylo to totálně zahlceno. A všichni mi psali a tohle se začne dít taky. No. To je zajímavé. Já mám jako jedno ponaučení vlastně z toho podnikání, toho krachu, že nejdu do rizika. Ne, do rizika jdu, to je jako, to jinak se neposuneš. Riziko je právě ten posun, tak nešel bych na vlnu. Ale nejdu do věcí, do kterých nerozumím. No, to je jasné, to dává smysl. No, když se jako snažím o tom něco jako... No, tak máš příští měsíc, máš na to místo, počkej, co jsi to chtěl se učit. Angličtinu, tak místo angličtiny to můžeš o Bitcoinu se přečíst. Tak bude pozdě. No, jasně. Ne, tak to je prostě. Jo, vidíš, no, tak já to je taky tady takové, teď jsme to zatím moc nerozuměli. Určitě bych těch v podcastech občas si tady pozval nějaké jako prostě lidi a se tomu rozumí. Taky čím dál víc lidí se o to zajímá, čím dál víc roste v podstatě počet uživatelů na tom světě. Cena klesala a přitom počet uživatelů a investorů do toho vzrůstá, to je taky zajímavé. To je zajímavý, no. Znáš paralelní polis? Tam se dá platit jenom v bitcoinech nebo litecoinech a to bylo pro mě jako obrovský, jako, že mám jako takovou tu kartičku. Musíš to nebo přes telefon. No. Je to zajímavý svět vlastně. Jo. No, je to paralelní svět, který prostě spousta lidí vůbec nevnímá, že tady bude, ale je to prostě designované na to, aby to postupně, protože ten systém, jak funguje teď, je prostě v podstatě neudržitelný. To, tím, že se budou tisknout neustále peníze, to si mysleli taky, že budou bohatší ve Venezuele, v Zimbabwe a všude a vždycky. Vždycky to dopadne stejně, prostě, že ten... Je novou reformou. No, že to nějak prostě ten systém jako se sype. No. Devalvuje. Jasně. Je to tak. Hej, dobrý, tak já bych to asi tímhle ukončil. Prostě Bitcoin je mír. Nastalý mír ve světě. To bude. Přesně tak. A tak já bych ti teda hrozně moc poděkoval, že jsi byl součástí mojeho prvního podcastu. Uvidíme, kde se mi to podaří vydat. A doufám, že to nezamrzne, jak to tvůj náš společný podcast na 2 roky. Ale teď jako vydám ještě nás. Třeba to bude dřív ještě. Každopádně teda jsem rád, že jsi přišel. Bylo to fakt zajímavé povídání, aspoň pro mě. Doufám, že i pro diváky. Já taky doufám. A posluchače, teda jestli se mi to podaří nějak nahrát někde, jestli to někdo uslyší. A tak jo, tak díky moc a třeba někdy se zase uvidíme. Ale určitě. Já taky moc děkuju za pozvání a fandím ti, ať to šlape, ať tě to baví. No. Je to super, já jsem si to moc užil a děkuju za možnost být jako prvním hostem, to je jako podstav. Já jsem si taky užil, je to zajímavá zkušenost. Já nevím, ty jsi dělal předtím, ty máš nějaké otázky připravené. Ty jsi měl napsané, že? Něco? Já jsem měl napsané otázky. Já jsem to měl tak, že jsem měl jako takový dvě části. Jo. První část byla mapování cesty hosta, aha, a druhou část měli všichni stejnou. Jo, aha. No tak já jsem si říkal, zkusím to bez otázky, protože já jsem měl tendenci, tak napíšu si otázky, co mě zajímá. A říkal jsem si tak prostě, že by mě to možná pak bych musel na ně myslet a že by mě to svazilo, tak jsem to zkusil na poprvé bez toho a je to v pohodě. Prostě člověk stejně vždycky z něčeho se odrazí a dostane se k zajímavým věcem možná to, co ho zajímá zrovna v té chvíli. A tak. No, super. Tak jo, super. Díky. No. Čau.